Vážení přátelé, dobrý den. Pozvání na dnešní schůzku přijal kolega, fotograf pan Saša Dobrovodský. Vítej. Zdravím, děkuji. Sašo, prosím tě, my jsme se nikdy v životě nepotkali. Ku podivu. Ku podivu. Nicméně já tvoje jméno samozřejmě registruji hodně dlouho. Ale v tvým případě tím pádem, eh, protože se nedá eh, moc toho o tobě zjistit, na z veřejných zdrojů, mm -hmm. tak bychom měli začít naše povídání tak nějak jako od píky. Mm -hmm. jo? A eh, tudíž já tady ocituju jednu větu, eh, narozen ve slovensko-rusko-italské rodině v Bratislavě. Je to tak. Je to no, tak. Je to ještě jak, komplikovanější, ale... Jak to chápat, tady, tu informaci? No, um, je to tak. Je to zajímavý, docela zajímavý příběh. Mm -hmm. A v dnešní době je možná důležitý vysvětlit, jak to celý vzniklo. <coughs> Takže uh, babička, když se byla odvezená Němci ve vlaku za války, no, za druhý, jasný. jako zajetkyně měla to štěstí, že byla blonděta, tak ji vzali sebou jo. a byla služkou. A přivezli ji do Davids. Kousek od, jo, aha. od místa, kde já teď bydlím. Aha, aha. A tam byla u generála jako sluškou, naštěstí byl velmi slušný pán. A pak, když se uh, neštěstí skončilo v Čechách, nebo jak se, jak se to ano, vezme, ano, ano. neštěstí pokračovalo v různých dalších formách, tak dělala na Kolbence a tam na kurzech češtiny potkala Itala. <laughs> Takže to je intro pro maminku. A tatínek, jo, jo, jo. ten zase byl ze slovenské rodiny která zase uh, utíkala před nacistama, Banská šťavnica, Židi, a ty skončily v Bratislavě nakonec. Aha. Kdy uh, vlastně dědeček byl různě prezekonovaný zase komunistama, stejně jako táta. A pak v nádherném bytě v Dejvicích se když si potkala máma s tátou, jako hypíci u ruské emigrantky, mhm. který zase zdrhali před komunistama. Ano. A tam se dali dohromady, odstěhovali se do Bratislavy, a tam jsem se no. narodil já. A <laughs> počkej, ale jako ty jsi přece jako Pražák, ale ne? O čtyř let. Až o čtyř let? Až o čtyř let. Takže jsi byl do čtyř let v Bratislavě. Tak, ne? tak. Pak se rodiče odstěhovali do Pak Bratislava. máma se rozhodla s tátou a odstěhovala jo, se se mnou do Davids, Aha. do, do malinkatýho bytu, kde jsem vyrůstal pak s babičkou a s mámou. Dobře, takže kromě tady týhletý, týhletý stručný struční historický uh, charakteristiky, Teda, seš, seš teda národností kdo? Teď abych tomu dělal no, úplně jasno. Já se v tom radši samozřejmě nešťourám. Že... Já mám dojem, že to bylo kdysi ze zákona daný, že tam, kde se narodím, tak ty národnosti jsem. Jsi Slovák. Takže bych měl být Slovák. Národností. Měl bys být Slovák a jak se cítíš jako opravdu v reálu? Tak to už je úplně složitější. Já se cítím určitě jako Evropan a spíš jako jižnější Evropan než severnější kosmopolita. Kos no, ono jako, uh, no, to no. již dajeno hrozně tím, že vlastně třeba ze strany té babičky a mámy byl hrozně jako tlačený důraz na kulturu. Jasně. Jo, jakože to je důležité, protože ty lidi, kterým vlastně ta kultura je odebraná, tak nám pocit, že pak o to víc jim přirozeně chybí, jo. A vlastně vždycky vyzdvihujou to lepší z té kultury. Hmm. A, a díky tomu vlastně tam byl hrozně jako veliký od začátku důraz na, to, na ty rozdíly, jo, co se v té kultuře pěstuje. Co, co je hezký v jedný, co chybí ty druhý. Mm -hmm. Většinou samozřejmě to bylo spíš takový to jako, že co v Čechách není, jo? co co jako. Uh... No, počkej, počkej, ale jako já jsem teda, uh, dej, dejme tomu v 80. letech. Když mm -hmm. se narodil tuším v roce 81, když se nemýlím. Tak v 80. letech jediný rozdíl v kultuře mezi Čechy a Slováky, jsem zaznamenal... Já jsme s tím Ruskem, s... no, uh, že jasně, jako muzikant no a Rusko. Jako si říkám, kde to tam jako v tobě, kde to tam v tobě, jako cítíš v sobě kus rusa? Určitě, určitě, jo, ale jo. jako v dnešní době musím to vysvětlit, že vlastně, jako je to, uh, co to znamená, jako ve mně to minimálně musí být to, že opravdu ten kulturní základ, jakože je důraz na, mm, teď nechci ze sebe něco dělat, jo, ale jakože musím se vzdělávat, prostě, mm -hmm. musím mm -hmm. prostě číst, uh, musím se chovat slušně, jako, a teď neříkám, že v Čechách to není, jo, ale že vlastně já jsem měl daný vždycky se spojitostí mm -hmm. k, k té velké kultuře, jak se to říká. Jo. Samozřejmě to, bude příšerný intro v dnešní době, jo, ale, ale... To, no to já, teď, jsem se mi to právě honí v hlavě, když no, to jako říkáš. No, no. Jo, a tak jako já jsem A tam že... se strašně zjistí změnilo samozřejmě, no. a abych do začátku hned řekl, tak vlastně třeba moje máma teď chodí pomáhat utečencům, protože no. cítí už jenom díky tomu, že je součástí toho národa, i že už se narodila taky tady, tak vlastně cítí jako tu tíhu toho, toho osudu a vlastně chodí pomáhat utečencům prostě hmm. je, je, je překládat, rozvážet a tak dále, protože cítí nějakou zodpovědnost. Jo. A samozřejmě já úplně stejně tak, když to začalo, tak jsem <hým> posílal prachy prostě a když jdu třeba s taxíkářem, jak Čechem, Ukrajincem nebo Rusem, tak vlastně já, když cítím, že je to nebude tížit, kromě Čechů, tam když hmm. je to tíží, tak mi to přijde, že to dobře, že to probereme, u těch Ukrajinců to neprovídám. <hým> z důvodu, že to opravdu tak osobní věc i u těch ruksů, že, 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 to opravdu může je nepříjemný. A vždycky se snažím, aby, aby, tam jako, aby, to mělo co nejvíce jako uh, rozměr. Sašo, ale když, teda jsi, když, jsme, když, jsme, se takhle jako dostali tady k tomuhle tématu, díky tvýmu původu, prosím tě, ty na to máš nějakou svoji teorii, jako čím, čím, to je, myslím tím teďka to, co se děje na Ukrajině, to, to je hrozně složitý. Je to to složitý jako, myslím, že to je extrémně složitý, že málo na to má odpověď. Myslím si, že už hrozně dlouhodobě je um, i to, o čem jsme se zbavili, právě to klarení na ten kulturní základ a jako na to, na, to, na, to, na to, že je to něco lepšího, že to je z těch problémů. Jo, že vlastně třeba když jsem žil v Americe hmm. potom, hmm. tak tam se to děje svým způsobem taky, že vlastně Američani taky tvrdě jsou nejlepší národ na světě. Hmm. Jo nemocně, Jasně, jo, že vlastně na začátku každý hodiny, nebo jak to bylo na začátku každého školního dne, byl vlastně um, přísá na vlajku. Ano, jo? Ano. Jo? A tady ty věci, a pak když byly různé um, předměty, které byly třeba nevím, hudba nebo tak, tak tam často zaznělo, jako, že americká hudba je ta nejlepší a tak dále. A, a zase oni se mají z velké části o co opřít. Jo ale není potřeba to až tak zmiňovat, protože když člověk pak začne studovat ty menší kultury, tak tam taky nachází obrovský bohatství. Že? Je otázka zase, když se budeme bavit o fotce třeba, hmm. až se jednou budeme bavit o fotce, tak tam jako zase ten americký třeba svět je tak, si sitej, že? že tam opravdu se k tomu, člověk k tomu vlastně musí zlížet. No já jenom si mě jako vlastně napadá jako takovýho poloprimitiva, mě vlastně napadá jediná, jediná věc a to je to, jestli je jakákoliv, nebo jakýkoliv pocit, Řekněme, nadřazenosti, tak mm -hmm. o tom teďka tady mluvíme. Mm -hmm. uh, jestli to obhájí, uh, řekněme, tu intervenci jako vojenskou. No, jo. Absolutně ne, samozřejmě. To je, to to je, je bez debaty. Že jako. to kultura rozhodně není. Ne, absolutně ne, to je barbarství jo, čistý. No. A jako myslím, že to zase jenom v, v rukou pár mocných lidí, jo. Mm. Určitě. To myslím, že tady to je to. Ale, ale zase, jak pak když se s lidmi, kteří jsou, jsou hloubějíc v v oborech politologie a tak dále, tak oni mají věci, informace, o kterých já vůbec nevím. Jo. Mm, to, to, mm. Takže já opravdu, tady to není moje téma. Vlastně. A, a, a je to barbarství a vůbec takový to nošení vlajek, jako mně to vždycky přišlo prostě hodně na hraně. jako. Ta, ta pícha na něco, co, co, co to je, jako, je, to, jak hluboko do historie saháme mm. a co my s tím osobně máme společného, na co jsme vlastně pišní. Mm. Myslím si, že tam je hrozně potřeba, já se dávám příklad, jenom kvůli tomu, že jsem v tom byl vychovávanej a že, že, naopak si možná z nesou i traumata a neříkám, že to bylo jenom, že, že, to nebylo jako jenom ruský, myslím, že to bylo jako celkově, že kultura je důležitá. Jo? Hmm. Ale myslím, že to bylo právě daným z toho důvodu, že, že, jim byla ta kultura odebraná, že vlastně oni o tu kulturu přišli, hmm. o tu vlastní a vlastně, když se k tomu vyjadřuje máma, tak samozřejmě tak je k tomu mnohem víc kritičtější, jo? že vlastně ta kritičnost vlastně narůstá s tím odstupem a uh, že ty, ty nástroje, ty propagandy, už v té době ty mý babičky prostě byly tak silný, že taky si lidi mysleli to, co jim bylo z velké části říkáno, že Hele, ale ty jsi zmínil slovíčko kultura, mm -hmm. což jako, když to budu brát jako symbol, mm -hmm. máš pocit, že ten dnešní svět, tak jak ho žijeme mm -hmm. obecně, nemyslím mm -hmm. politicky, je kulturní? Protože víš co, ty sám jsi fotograf, jsi mm. i reklamní fotograf, mm. to znamená, že jsi součástí toho mm. kolotoče, mm. Toho, to, té spotřeby. Jasně. Jo? A na to se vlastně ptám. jako Jak moc jsme kulturní jako lidstvo v současnosti? Hmm, to je hodně taky složitá otázka. Jako Mně přijde, že s nástupem nových technologií to svým způsobem upadá hmm. po té lidské stránce, mně se totiž tam taky dva světy, který si takhle na první dobrou vybavím, jo. No, představu zatím. Jeden z nich je ten, že takový ten ušlechtilý skandinávský svět, mm -hmm. kam by lidi rádi směřovali, že každý bude jezdit tichým, klidným autem, do, do, zaparkuje někde v hájičku a bude prostě v, v místnosti, kde je denní světlo a bude tam udělat nějakou ušlechtilou práci, tak to je jeden z naší kultury, kam ano. se dostane ano. nikdo, jako, o se dostane prostě pár procent. A na druhou stranu je tady ten brutální konzum, který je ale už tak hezky maskovaný, že vlastně už ani nevíme, co tím způsobem, protože jenom hmm. Hmm. se projem na elektrokoloběžce. Tak já nevím, co to ve finále má za důsledek. Jako. To je, je to tak složitý, že už je těžké tomu vůbec rozumět. Hmm. Ale, ale abych to zase nekomplikoval ještě do větší hloubky, tak jestli jsme v kulturní, nebo jestli naše uh, společnost kulturní, um, mně se strašně nelíbí ty sociální sítě, mně se strašně nelíbí ten. Instagram sám tomu trošku propadám, občas hmm. to, to není nic proti ničemu, já to můžu mít nerad a, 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 a vlastně se tomu trošku Kápu. věnovat neaktivně, úplně, spíš pasivně, bohužel. Nebo bohužel. Pak je se otázka, když... no to je už asi jiný téma. no Dobře, třeba se <laughs> k tomu dostaneme. <laughs> já to nechci komplikovat, samozřejmě. Jo? jako ta, Ten podcast má jednoho společného jmenovatele a to je fotografie, mm. jo, aspoň to tak, jako teďka lidi chápou, mm. nebo já. E, pojďme teda, dobře, pojďme se od politiky a od nějakých složitých témat vrátit trošku zpátky e, do těch osmdesátých let, mm. jo, když jsi byl malý kluk, mm. e, to je taková obligátní věc, jako, co tě bavilo jako malého kluka nejvíc? No, mm, já jsem udělan dost tím, že vlastně Uh, otec byl disident uh -huh. a měli jsme chalupu v horách, roubenku bez elektřiny, bez vody, hluboko ve slovenských horách. A pro mě to byl v té době ten les a jako ta divočina. Les a divočina. Uh -huh. No a když pak přišla revoluce? Uh, když přišla revoluce, tak já jsem furt jezdil na to Slovensko. Uh -huh. mm, jako. Co mě bavilo? Já jsem vždycky byl jako tím, i jako tou uměleckou tvorbou, mm -hmm. takže mě třeba bavilo si, já nevím, poslouchat rádiové hry a u toho si kreslit. To se jako vybavím, že jedna z těch ranních vzpomínek nejpříjemnější bylo, že v neděli prostě byla ta radiová hra, někdy dopoledne a já jsem v tu chvíli prostě si lehl na koberec, vytáhl jsem nějaký skicák a kreslil jsem si a to bylo ty, jako... Ty jsi ty úplně jak hrdina z filmu Věry Plíbové <laughs> Šimkové, jo? <laughs> to to si jsou... dohledám. No ne, to je, to je, to je přesně, to, tohle to, to vždycky byl hlavní hrdina, Muselo být e, jako dítě samozřejmě, hmm. muselo být z vesnice, e, jo, že tím, že nebyl internet a tyhle ty věci, tak pochopitelně přesně si lehli k nějaký hře, hmm. poslouchali, u toho si kreslili hmm. svoje hrdiny a já nevím, jo, co všechno. Jo, jo. jo to e, mám pocit, že dneska je úplně sci-fi. No jako je no tom, a jako mě by zajímalo, jak to nabídnout jednou svým dítěti, až vyroste do této věku. Kéž. to pro mě je to, si fi, právě jako, že sám nevidím způsob, jak, jak to k němu dostat. No. Teďka máš dvouletého kluka, si no, mm. A to je jako veliká, veliká výzva pro mm. každého rodiče mm. a veliká mm. otázka. Jo, jo, jo. Protože no. to si myslím, že ještě s tím budeme bojovat hodně, hodně, hmm, jo. No. myslím tím jako elektronický zařízení versus, versus nějak, nějaký normální Rozhodně, vývoj no. dítěte. Já jo. jsem pak teda z tohohle jsem skočil do kyberpunku, abych to jako se <laughs> vyčistil, aby to nezměl taky, jako ale pro mě i ten kyberpunk byl ještě v té době jako romantický. Dobře, <laughs> Sašo, prosím tě, skočím teda ke střední škole, jo, tam mm -hmm. si nastoupil už po revoluci, mm -hmm. že jo, co jsi dělal za ústav? Já jsem, um, <laughs> jak byl táta ten hypík, nespoutaný, fousatej, prostě ano. blázen, tak um, se mi líbilo na mém stříčkovi, na jeho bráchovi, že je opak. Mm -hmm. a, že jako je v tom kvádru a že má hezký auto. On jo. je právníkem do dneška, hrozný sympatiák, a, žijící zase v Bratislavě. A, a v té době, když jsem odkázal z základky, já jsem byl osmička, po už byla povinná devítka. Ano. A já jsem se hlásil na obchodku, protože jsem měl, uh, i když jsem vůbec jako, k tomu nám dobrý příklad, pak jak jsem moc nevěděl, co je obchodní akademie, tak můj důvod pro to tam jít bylo, že uh, můj spolužák chodil do školy v obleku mm -hmm. a byl cool. A říkám si, tak vlastně obchod, to je zajímavý, jako to je, co tam vlastně co to vlastně je, jako to je docela cool, no, jako vlastně. No, no, no. Možná tím že jsem o tom absolutně nic nevěděl. A pak jsem odcházel z těch příjmaček, nebo co to bylo a. Um, a říkám mámě, že vlastně, že to zboží znalectví, jako že, že je zajímavý, že tam vlastně je ta teologie na té ekonomce. A já si myslím, že zboží znalectví je teologie. To jsi myslel? <laughs> no. Tak to je krásný slovíčko, mimochodem, zboží znalectví. <laughs> no. jo. A, a často jako možná tam zase je to návrat k tomu, že málo kdy to stane, ale jednou z tisíce slov narazím na něco, co mi z těch třech slovanských jazyků přeskočí do do něčeho automatičnějšího, než to vlastně v tom jazyku je. Takže si byl zklamaný, že to není teologie. No, a no. pak jsem po pár, já jsem v půl roce, po půl roce studia, tady toho jsem to uh, vzdal absolutně, zjistil jsem, že tam nemám co dělat. No, no. A šel jsem na uh, Gimple, který byl výtvarně hudební evropská. Jo, Gymnázium takže evropská. ano, ano ano, no. ano. ano, ano. Takže úplně přízemně. A pak si ale odešel... A pak na čtvrták jsem odešel do Pittsburghu. Do na Ameriky, čtvrtěch, no. jako výměný student, kdy hmm. maminka z pracím spořených peněz, jako samozřejmě tak mě poslal do Ameriky, do, a to jsem měl štěstí, to jsem skončil v rodině um, jako jeden z mála, možná jediný ze studentů, který tam byli poslan ve městě. Mm -hmm. A jenom z toho důvodu jsem napsal, že na trubku. Mm -hmm. Protože rodina z Pittsburghu měla syna, který hrá na trombón, Aha. a chtěli, abych byl v marching bandu s ním, jo, což jo, jsou takový jo, ty jo, jo, kapely, jo. co hrajou před zápasem. Jo. Takže jsem skončil v Pittsburghu, a tam jsem byl rok um, na střední a tam jsem chodil do fotoklubu místního, který byl úžasný a bylo neskutečný v té době, že vlastně už je ta doba možná dneska stejná u nás, že v té době chodili verbovat na střední školy ty znuděný studenty, aby vůbec něco dělali. A ten kurz byl zdarma, mm -hmm. uh, člověk neomezeně materiálu filmovýho, to byly role Kodaku T-Maxu, který si ček prostě stříhal do kazetek, měl fotopapíry, po každému namíchali chemii ty učitele, to bylo opravdu jako prostě život bavlnce, počuje nám foťáky, děje nám výstavy, mm -hmm. na ty výstavy zvali sponzory, yeah. kteří občas byli skoro donucený, aby si něco od nás koupili, a já jsem měl na svém portfoliu, a to portfolio pak jednoho dne si ode mě počíne z těch učitelů, co tam byl, <coughs> a říkal, že to chci ukázat kamarádům, a pod jednou mě potká a říká, congratulations, Saša. A on říká, já jsem ti to vlastně zapomněl říct já jsem to poslal do soutěže, ty si vyhrál první místo a máš plný stýpko na Art Institute of Pittsburgh. Jo. A tak jsem se ocitl na... na uh... takže ano, takže pokud to správně chápu, tak uh, s fotografií se setkal poprvé až tam. Ne, ne. ne? Já už jsem v Dejvících chodil do fotoklubu Líheň. <laughs> a to od prvního ročníku na Gimplu. Jasně. Možná ne, vlastně už, už ten rok předtím jsem začal. A to je jinak fotoklub, který je úplně fantastický. Každý bych to přál zažít mm -hmm. a zase to je protože v té době to takový bylo. A on teda do dneška jako je aktivní. Vede to Jarda, který tam dneška je to zlatý člověk a jemu mu dlužím asi za, za všechno, protože mm -hmm. mě nasměřoval tímhle směrem. A tam jsem se naučil všechno. Já jsem do toho Pittsburghu už přijel a už jsem prostě to, co tam všichni učili ještě další dva roky, tak já už jsem to jako uměl v podstatě. No dobře, takže ten, ten střed s tou fotografií měl jaký důvod původně? jak, jak myslí střed? No, jako, hele, puberták, jako jo, jak poslouchá muziku, předpokládám, jo. nahání holky a najednou fotografie. Jo. jo? Holky jsem začal nahánět až později. Já jsem opravdu jako tak slušný, až, až, to není slušný. Jako. <laughs> <Jasně>. <laughs> Fakt, jako já jsem, možná to bylo tím, jak jsem vyrůstal s tou mámo, s tou babičkou, yeah. tak já jsem opravdu nechtěně byl slušný, nebo já nevím, máma říká, že jsem pubertu, nebo že ji mám až teď. Yeah. Jako, a tak. Yeah, yeah. Ale um, uh, dostal jsem se k tomu tak, že já jsem máma sbíral veškerý umělecký monografie, jo, a, a vlastně jsem věděl, že ten styl života je mě asi nejbližší, i, i přes tátu, který měl hodně kamarádů, jako různých, ale byli tam i umělci. Mm -hmm. A vždycky jsem přišel do nějakého umělského bytu, třeba jenom k Dušanu Hanákovi v Bratislavě, tak to byl prostě zážitek. Ano. A věděl jsem, že ty umělci umějí žít. A, a že vlastně to je asi ten cen A vím, že vlastně jedna z prvních um, představ, co bych chtěl dělat v dospělosti, byla, kdy jsem u dalšího kamaráda, který měl grafický studio. A už jsem retušoval nějakých velkých. Yeah. mecích podle mě v té době yeah, yeah. a hrozně se mi to líbilo. Takže pak, když jsem narazil na dnech otevřených dveří uh, v Podbabě ve, st ve stanici techniků na nástěnku s fotkou, a šel jsem se tam podívat, tak jsem to šel zkusit. Ale já jsem v té době dělal všechno, já jsem v té době střídal po měsíci mm -hmm. všechno jako od textilní tvorby po keramiku, po mm, vyrá vyrábění závodí těch, těch uh, autodromových autíček, Až po... Je renesanční člověk. No tak nevím úplně, ne. já jsem to nikdy nevydržel. Já to vždycky zkoušám měsíc. A... Jo, jo, jo. jo. No, ne, takhle, tak a když bychom třeba se měli zaměřit na téma těch tvých obrázků v té mm. době, tak mm -hmm. co si vlastně fotil? Tak bylo to v té době černobílí. No, muselo být. Ano. Um, no, já jsem fotil v té době přírodu a kamarády asi. Hm to jako žádný. nějak tak, tak, taková klasika jó, brouček a <guch> potom nějaká no, Já jsem, jsem zkusil, ale to mi to nějak ne, ale nějaký stromy třeba stromy krajinu, stromy, krajinu. Ještě, krajinu jo. Jo, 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 Dobře, dobře, já teď tady jenom ocituju, ne, ocituju zase z tvýho webu něco. Mm -hmm. A o tom o tom stipendiu si mluvil, mm -hmm. jo, to bylo v roce 1999 je tam napsáno, tak. jo. To ti teda bylo těch nějakých 18 mm -hmm. nebo tak něco. Mm -hmm. A po roce však studium předčasně ukončil a mm -hmm. vrátil se do Prahy mm -hmm. v očekávání zajímavějších výzev. No, to mě dobře. Zajímavé. Tak já to vysvětlím trošku. Takže Pittsburgh byl super, super. byl jsem dva roky ano. a v té době to fakt jako, jako určitě mi to nakoplo. Mm -hmm. Bylo to jako zajímavý ten, ten střed těch kultur, samozřejmě. Byla tam fantastická knihovna v tom Pittsburghu, kde furt se do kolečka dalo prostě něco dohledávat, byly tam výborný muzea. Um, jakože po, po, mluvím teď o té vizuální ano, stránce. Ano, ano. Um, a, a vlastně měl jsem plnou podporu v tom, že jsem si mohl třeba v té škole byli fotoaparáty volně k zapůjčení. Hmm. Já nevím, jestli to u nás tady úplně, no asi to na těch výškách tak je. My jsme teď... měli fotoaparáty i na střední. Jo, no, no tak OK. Tam, a dobrý docela. Jo, jo, jo. No, no. A tam byly, jako, tam byly velkoformáty, středoformáty, všechno, protože byl tam lab mm -hmm. i barevný v té škole. Mm -hmm. Takže já jsem tady vyzkoušel všechno a, a opravdu jsem zjistil, že tam ty lidi… Třeba zajímavá věc v té době, že jsem ty mý studenti, eh, kolegové ze školy, eh, spolužáci říkali, že to šli studovat, protože chtějí vydělávat fotkou. Já mm -hmm. jsem byl v šoku, proč jsem nevěděl, že se fotku dá vydělávat. Já Aha. jsem opravdu jako šel do toho najedně, nebo s, s, tím, že to prostě máme rád jako médium. A um, pak jsem zrazil, jako se to učej od začátku, že vlastně m, často vůbec um, <coughs> jako o tom nevěděli nic mm -hmm. a opravdu věděli, že to je jako dobrý způsob, jak vydělávat prachy. Tak a, ono v 18. Že jo, nebo kolik jim bylo těch no, no, těch kámošů. Tě, mě už bylo v době, já jsem dostal v 18 a bylo mi 19-20 už nám jo, bylo, jo. Jo, jo. A, tak vlastně uh, jsem se s ní učil a zjistil jsem, že vlastně jako ten progres byl hrozně pomalej. Takže jsem uh, po dvou letech v Pittsburghu zároveň ale začal postrádat Evropu, když jsem cítil takový to mm, jako procházení se starým městem, čajovny jsem měl rád, ježdění na kole prostě všude po městě, tak to mi třeba chybělo. Takže uh, k tomu jsem se vrátil a zároveň jsem chtěl vidět, jak ta fotka funguje v reálu. Že už jsem chtěl jako pro někoho dělat a říkám si, proč v té době v Pittsburghu mi jako do věcí vycházelo? Že jak jsem byl jako. Už jsem to jako zvládal, to jako to médium, mm, mm. tak jsem často třeba v těch soutěžích a tak vyhrával, protože prostě ostatní byli, dejme tomu, začátečníci. Jasně, jo, jasně. Tak jsem měl tady náskok a říkal jsem si, to bude podobný v té Praze, tam vrátím. No a pak, že <laughs> jo, návrat do Prahy. No počkej, tam, a já si vzpomínám dobře, tak v Pittsburghu přece byl Jaromír Jágr. Mm -hmm, ve stejné době. šo ve stejné době? Potkali jste se? Ne. Nepotkali, jo? Ani Ten... jsem, pardon, nebyl na zápasu. Jasně, tak jako hokej okay, asi je mimo nás dva, jo? Já to jenom, <laughs> že si vzpomínám, že protože Jaromír Jágr, nebo znát Jaromíra Jágra patří k Bontonu dneska společenskýmu, že tak. to je asi ostuda, kdybychom ho neznali, ale... Uh, počkej, já ty trošku jako teďka, jsem si všiml, že jsi malinko uchychtl, když Uh, jsi mluvil o tom o té představě uh, života uh, fotografa umělce mm -hmm. uh, po návratu do Prahy mm -hmm. jak to teda No, bylo, když jsi no já už jsem v té době chtěl být komerční. Už už si už už jsem to tak chtěl, popadlo, už jsem si říkal, proč není to o tom, že bych chtěl tím vydělávat, Aha. ale mě bavila ta představa, že dostanu úkol, který splním. Jo. Jo, jo, jo protože ty je, je jako já jsem vždycky vysvětlil, když se mě někdo jako jestli školu nebo tu cestu, kterou jsem šel já, hmm. tak jsem říkal, já jsem dělal asi o stejný, co ty lidi dělají na škole, akorát jsem na to byl placený hmm. a bylo to možná i přísně zhodnocený, jo? nebo to, to nevím, jako. um, ale já jsem prostě dostal pro ten čas pět zakázku, že musím někam jet, udělat portrét. Hmm. A to bylo, a... Takže, takže dobře, takže kde konkrétně si začal? Já myslím, že to byla stratosféra. Jo. Bauer Media a Stratosféra. <laughs> a že jsem se vlastně začal chytat takových těch jako malých věcí, to bylo všechno pomocí uh, malých náhod a vlastně jeden z těch prvních lidí, co mi hodně k tomu pomohl a strašně zlatý člověk, Pavel Horák, mm -hmm. tak vlastně ten mě vzal jako svýho asáka do Baueru mm -hmm, mm -hmm. a úplně jako, že pojď se mnou, nevadí, že jenom cítit. svítit, já ti ukážu, jak se svítí, to je jednoduchý. A ten jako ten mi dal velký základ, no. to, to zní, to zní úplně jako zlatě. Úplně, jo. Jako, to že bylo co... fakt jakože krásný, jo. fakt krásný. A to Bauer Media v té době bylo uh, taky mělo neuvěřitelné jako, možnosti, jo. že tam hmm. jsme fotili na středoformátový videáky, měli jsme na náhledy polaroidy, prostě <hým> byly rozpočty neskutečné. ale uh, jako v té době, teď myslím, jako, že na, na, to, co to bylo zafocení, jo? že to bylo prostě, dejme tomu, ilustrační fotka do časopisu Jasně. a fotilo se na středoformátový film, tak nemyslím tím, že já bych za to dostal hodně peněz. Ale to, že to vlastně celý bylo braný jako vážná věc. A tak, no tak ono asi je asi dobrý říct pro ty mladší, řekněme, že v té době zkrátka a dobře ten středoformát a diáky patřili k tomu řemeslu, mm -hmm. jo, taková doba prostě byla tak, a tak. když si fotil jako i ten nej, tu nejmenší ilustračku, která pak vyšla jim 8x8 cm, tak se prostě fotila na diák, Přesně jak, na středoformátově, jo, jo, jo. Jo, jo. jo, tak to prostě bylo mm -hmm. a kdy tě, kdy nebo kdo tě první připustil k nějaké větší práci v tom časáku. Mm. Bylo to ve v té stratosféře, taky ješ, ještě asi bychom měli říct, že obě ty vydavatelství už neexistují v mm -hmm. dnešní době. Tak, no. Takže pamatuju si Viktora Iga a, a Drtinova. Tak. Drtinova přesně. 8, přesně, to si tak. to, to pamatuju. No, no, no. Jo, jo. No, byl to ten Bauer, podle mě aha, jeden z prvních. Aha. Tam, tam, jako toho bylo tolik v té době, že to. Ano, Budu jmenovat jedno, takže to byl Bauer, který vlastně, když se můžeme se vrátit k tomu základu, tak jsem se opravdu trpěl po stránce toho, že mi někdo jako vštěpoval nějaký estetický ano, základ ano. a nějakou myšlenku, protože tam už jenom stačilo vejít do toho baráku a podle toho, jak byly oblečený ty lidi, tak, tak, si říká, tak tady nemám co dělat. Hmm. Ale zase ty možnosti byly neskutečný a já jsem v té byl jako ultra sák zase. Jo. Jasně takže já jsem na sebe podíval, jsem taky nebyl jako nějaký ukázkou nějakého uh, uh, rozumného lifestylu nebo jak, jak to nazvat. No tak, tak ten Bauer dělal takový ty levnější česáky, jo? jo tam, tam, je to jako jasný. A ve stratosféře, tak tam asi to bylo těžší, ne? To, to, že to bylo se... opak, tam vlastně to byla taková malá Amerika v Čechách. No, protože no, no. to se vrátil zpátky, že jo, teď mám výpadek jména, pardon. Antonín Herbek. Mm. se omlouvám to. <laughs> to bych neměl zapomenout, ale... Ale ten určitě náš podcast neposlouchá. tak, to si můžu odechnout. Ale on vlastně, že přivezl ty lašapely obrovský do těch chodeb, takže tam člověk, nu, už, už, tam šel. No, no, no. A odevřel si ty dveře, že ty, tam chodili lidi a otvírali si je otiskem palce. No, no, no. A šel těma chodbama toho jako moderního interiéru s obrovskými zvětšeními, které byly kvalitní, barevných, šílených fotek, prostě třímetrový holek s dlouhýma nohama, nalaštěnejma, tak, tak Jasně. to byl jako zážitek a tam, tam to byl opak, tam to bylo geniální, tam byly prostě charaktery, tam se tykali, všichni si tykali, všichni mm -hmm. byli cool, bo to jenom si člověk přišel z toho rohu a <laughs> za rohem prostě byly tetičky prostě s, s které který vysetovali, který nadávali člověku, že nevíce dobrá fotka, Jo. To, je, to, to, říkáš úplně přesně. No. A, a pak se vrátil do té to ohromná svoboda. Ano. Vlastně chtěli, aby to mělo koule, aby to bylo zajímavé. A, a tam to bylo, jako tam to bylo hodně koule, no, to bylo dobrý. No a jak teda se to tam e, potom vyvíjelo? E, potom e, přelomu toho milénia, jo, to jsou nějaký ty nultý léta, že jo. Tak, tak jak, no, já jsi, jsem, jak jsi šel dál? V tom? Já jsem vlastně šel e, napřed v těch časech jsem, jsem dělal dokument, mm -hmm. um, který jsem sám si pro hodně v té době ještě fotil na film. Což je, jsem... což, je, vtip, jako vtipná kombinace, jo? jako třeba Harper's Bazaar versus dokumenty, jako, jako, no, jako no. komická, no, komická no. věc. Jo? Já, ono to bylo v té době, já myslím, že vycházel, co to bylo? Uh, určitě jsem dělal pro Esquire, mm -hmm. jako jeden z prvních časpisů ve stratosféře. No, a ti byli takový jako přístupnější tady těm věcem. No. Tak. No, no. A tam byl dokument ještě hodně. Ano, ano. A ale já se můžu vlastně vrátit ještě o trošku dřív, jenom pro příklad té doby, jako z pohledu fotografický, to hodně zajímavý, že jsem třeba fotil pro ženo a život dokument. Mm -hmm. A já jsem fotil třeba cikánský svatby, jo. Že to bylo fakt jako super témata v té době. A já jsem to fotil na film, ale, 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 svítil jsem ten dokument zároveň. Aha. Takže já jsem se má přivez někam do kladna, do tělocvičiny, prostě světla, který jsem umístil prostě někam na balkonky, aby měl vůbec šanci to vyfotit. Mm -hmm. A, a dělal jsem ten dokument prostě svíceně. Takže to dělal jako přiznaně svíceně, nebo, nebo aby hmm, to že nebyl... to na tom nebylo úplně vidět. Kdy tam byly nějaký lampy na strop, jak to vypadá vlastně možná dost stejně, jenom jsem s tím pomáhal, ale jo, jo. vlastně, že jsem si mě bavilo si s tím hrát. A ty možnosti tam byly, že prostě měli jsme v té době pro mě jako zázrak, jsme měli auto, protože já jsem, Aha. my jsme v rodině nikdy neměli auto, takže jsme měli jako auto. Jasně. A měl jsem ty světla v té době, v podstatě skoro neomezeně, tam bylo prostě 10 světel, generátorů, asistent prostě k tomu vždycky byl, a, a, samozřejmě proplacený materiál, takže jako... Produkční tam taky byla, že? Produkční. No, a v té době, můžeme se vrátit ještě dřív jo, k těm úplně nejhorším uševtům, že my jsme dělali ilustračky pro rytmus života, mm -hmm. který v té době, uh, to mi je možná zajímavý zmínit i, i, cenu, jo, že vlastně za jeden ten příběh já jsem měl, dejme tomu, jestli tři tisíce korun, a to si fotil třeba za dvě hodiny. A já jsem udělal tři za den. Jasně. A v té době jsem byl opravdu ten hypísák, který na kole po Praze a ty peníze nepotřeboval. Jo, jo, jo. <laughs> Takže kdybych v té době nakupoval bitcoin, co ještě v té době nešlo, tak prostě, nebo cokoliv, že jo, prostě. A, a teď, takže když jsme dělali ty blbý čefty, tak tam normálně přijel stylista, mm -hmm. který měl plný auto oblečení a oblíkal ty obyčejný lidi, aby vypadali ještě obyčejnic. Mm -hmm. Přijeli jsme do toho obyčejného bytu a tam jsme nasvítili tu scénu. Jo, počkej, ale ty mluvíš strašně o těch, o takových těch fotopříbězích. Jo, jo, jo. A tohle blže... mělo obrovskou produkci a já jsem se na tom brutálně učil, jako. To už totiž dneska nikdo neví, co to bylo. No. To byly vlastně uh, jakoby komiksy, ale ne, ne, dělaný ne, jako fotky, ne? Ne, já nemyslím ten komiks. Te, te to byly opravdu ty příběhy, že třeba příběh lidí. záměna kočárku. Jo, paní Pán ka... šel nakupovat ano, ano. a odjel se stejným kočárkem, ale jiným dítětem. Ano, ano. A my jsme měli na tohle, na tohle focení dva stejné kočárky, obyčejný pána, oblečený obyčejně. <laughs> a byli jsme prostě v nákupáku, který byl domluvený oficiálně. Prostě. Jasně, jasně. Ale byla to ohromná produkce na blbou, s blbou fotku. Jo. Jo, jo, jo. Proč vlastně škoda, kdyby, kdyby takhle stejně bylo a zprodukovan něco jiného, <laughs> tak to je právě a, a k těm, zmíněným uh, komiksům si se nikdy nedostal? Dostal, dostal. dostal. Že to, to, byl, to byl bizár jako. To byl taky bizár, a, ale taky to bylo dobrý, takhle byl v Římě třeba. Mm -hmm. Nějaký, – nějaký, nějaký romantický příběh. – To příběh na 20 minut, ale to ani nebudu jako vyprávět. – Ne, já myslím, ten příběh jako v tom… – Jo, to, je, to byl to, vždycky to, romantický příběh. – V tom příběh. komiksu, že jo, to byly, to byly romantický příběhy, kluk, holka, něco, tak. Eh, tam mu zahýbala, jo, s nějakým jo. jiným klukem, jo. pak to řešili, jo. – Až jo. na to, že ta redaktorka, co to psala, tak to před vodizem nenapsala Aha. a na místě chtěla improvizovat, ale zároveň si chtěla užít dovolený. – Jo, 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 jo. No, to se, to se tak a ještě no. si myslel, že v Římě je pláž. Takže tak, jako to, to byla bylo ta, nějaká blondína. blondýna. Bylo to, bylo to no. fantastický, bylo to, bylo to, bylo to, dobrý. Jako, a, a já jsem byl úplně vyděšený, jsem to viděl, protože já se, to byl přesně ten, ten, kontrast toho, že ten ohromný potenciál, ty rozpočty a pak vlastně ty znuděný lidi, kteří nevím, jestli často neměli ten obsah, a často ho ani nemohli jich mít, protože se to nechtělo a neočekávalo od nich to médium nechtěl ten obsah, že to, no, pro, to, to, to stálo 7 korun ten časopis týden nebo kolik, a, no. ale prodával se jich nejvíc hmm. ze všech. Takže si... A tak, Saše, fakt byla jiná doba. Jo? No, jasně. to tady mluvíme o době 20 let a víc zpátky, hmm, tak, no. jo? a ty poměry na tom mediálním trhu prostě byly úplně jiný než dneska. Ale to jsou jedny z časopisů, které dneška žijou jo, a jsou jo. skoro stejný. Tak jako, protože jsou na tu starší cílovku, samozřejmě. Nadčasový... Je to, témat. já nevím, já nevím, já prostě jsem, taky jsem tenkrát z, s, tou, s, tím, s tím Bauerem vyjel někam do Itálie, asi na, na dva týdny jsme vyjeli někam do Dolomit no, no. s ženou a život a to, no. to, to, to byla opravdu jako, jako neuvěřitelná To je zase na několik podcastů. Jako no, to, no, to je pravda, no, to je <laughs> pravda. Uh, ale Sašo, prosím tě, já jako, dobře, tak asi se ještě vrátíme na chvilinku potom k tomu, nebo víš co, ne, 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 ať to neďáme, jako ať není bordel. Mm -hmm. uh, a ta komerční kariéra teda pokračovala nějak dál, ale, jo? že z časáků si se začal jako vy, jako tak. Pře, přeorientovávat trošku jako do reklamy, mm -hmm. že jo? Mm -hmm. kde si samozřejmě mohl jako daleko víc uplatnit řekněme, svůj přístup mm -hmm. k té věci, tak to, to mě zajímá, jako, jo, jak se tam, jako, jak tam jako nachomejt k tomu. Jasně. Um, to začalo chodit samo za mnou, mm -hmm. já jsem naopak, když se za mnou přišel, já jsem z toho hrozně bál, mm -hmm protože jsem si říkal, že na no to ještě nemám, jo, že vlastně je to hodně složitý mm. to udělat přesně, jak, jak oni chtějí. Nevěděl jsem vůbec samozřejmě, jak, jaký to je, protože jsem nebyl ani jako asistent u reklamy pořádně a uh, přestal jsem že to bude fakt jako složitý. No říkáš to moc hezky, mimo jiné protože ty ses nebo působíš jako takovým nespoutaným dojmem mm. a najednou prostě layout, že jo? Mm. Jo, jo, jako jo, layout, Agoška, klienti že a tak dále. Jo, jo, Takže jo. A, a v tom jsi teda musel nějak třetit. No, já jsem třeba fakt jsem se toho bál, po stránce tý, krat, třeba tý, tý, toho celkového přístupu, jak jako profesionál k tomu mám, jako, jak, jak se toho chopím, uh -huh. a pak po stránce toho, že jsem neměl tu techniku uh, osobně uh -huh. a tím jsem neměl ani moc vošahanou. Ale já uh -huh. jsem vlastně třeba s tím držel hrozně dlouho, že vlastně to bylo možná ještě trvalo další třeba pět, možná až deset let než jsem si sám pořídil ty věci, mm -hmm. aby věděl stoprocentně, co, co ten aparát dělá, co ten objektiv dělá, co ty světla dělají. A vlastně teď jsem trošku zaspal dobu, jo, protože vlastně spousta dalších lidí z toho nebála. A dneska to je úplně zbytečný změně, protože dneska, když někdo se nabídnu tu reklamu z, z mladých lidí, tak oni to jde rovnou, jako se na tím nepřemýšlí, že hurá, jdu, jdu, to fotit a nevím. A je, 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 doufám, že jsou ještě lidi, kteří se obávají. Jako. Ale já myslím, že, a... myslím, že ne, myslím, že, že ta doba je tak jiná, mm. že ty lidi vůbec neví, do čeho jdou, jako vůbec, jo, jo. Jo. že, to, že a hlavně nechápou ty hodnotové soustažnosti mm. vůbec, jo. Mm. že exist, dřív za nás mm. existovala jakási hierarchie, mm. jo, nebo ve státech, tak, nebo tak. v Londýně, nebo v Paříži, když si fotil, jo, mm. Tak si začínala fototestama, pak mm -hmm. do časáku, pak tak. si možná dostal nějaký editoriál, pak si možná dostal cover, mm. pak si tě všiml nějaký, nějaký reklamní, prostě nějaká, nějaká agentura nebo Jasně. nějaký klient. Takže si šel krůček po krůčku Přesně. a tak dále nahoru, nahoru, nahoru. Jo, jo. Až, a až když, když si už se fotil ty velké reklamy, třeba jakoby ve státech, jakože celostátní ve státech, mm. pak mm. najednou se stala globální reklamu, stal si se milionářem a tak, tak dále, tak. jako nevadilo ti s, s prstem zadku si si koupil Hazelblad prostě a pět Objektivů, jako bylo, to úplně jedno. Tak. jo, A to ale vžedovalo třeba 20 let, tohleto. Tak a Ta no, dneska no. je to v obráceně, kdy mm. ty lidi, mladí, kluci, holky, 20 letý, třeba jsou e, něčím zajímaví. Mm. Nechci to ironizovat, mm -hmm. jako a. A, ale nutně tam ta konfrontace té naší generace jako být musí. Já myslím, že tam je to daný trošku něčím jiným u mladých. Já myslím, že to daný tím, že se strašně zjednodušilo to, co je dobrá fotka, jako vnímaný. Ano, ano. Jo? A že vlastně dobrá fotka je něco, co je vlastně mladý. Jo? Že vlastně, že to je nedávný uh -huh. poslední trend. Jo? A že vlastně za jim to umožňuje strašně ta technika, kdy uh -huh. opravdu vypadá to dobře rovnou a za druhý, že vlastně témata se strašně sploštily a já třeba nadávám tady oficiálně lajka kamera, když udělá prostě uh, jako tady, uh, <coughs> představuje kampaň na novou, já už nevím, co to bude, jestli to bude M10, uhum, uhum. a pak fotografa, který fotí hezký zrzavý holky na náplavce, tak mě se z toho chce brečet, Já si říkám, proč takhle uznávaná značka se vlastně nepostaví příkladem, že nejde, nejde to dělat takhle okvašně, jo, že vlastně je tam něco mnohem hlubšího, než fotit ty hezký lidi ve hezkém světle, že to je strašně jednoduchý. A uh, to, je, to je jedna z těch věcí. Hmm. A druhá věc je, že vlastně spousta těch fotografů um, dneska dělá něco na pomezí dokumentů, a ten dokument ale dneska je všechno už lifestyle, kdy oni se přichomejtnou na nějakým setu, kde je všechno dokonale nastylovaný, nasvícený, a když se tady to nafotí, tak už to právě jako reklama. A my, když jsme tady to chtěli v té době udělat, tak to vůbec nebylo. Ty lidi nevypadali cool běžně. Uh, teďka, Sašo, ale otevíráš velmi zajímavý téma, uh, který jsem řešil s jedním kamarádem, kolegou, fotografem, hmm. já ho hmm. nebudu jmenovat, hmm. on se v tom možná pozná, kdy přesně je uh, typ focení, že fotíš na setu u filmu, hmm. jo, a ty v podstatě... Nafotíš něco, kde jsou krásní lidé, krásně nasvícený, v nádherné lokaci. Není to tvoje práce, e, asi. <laughs> jo, je to práce kameramanů, tak, osvětlovačů, tak. režiséra tak, a t přesně. toho castingu, ano. těch wardrobe lidí ano. a tak dále. Ty to nafotíš, jednak jedný ano, tu cizí práci, tak. dáš to do portfolia ano. a vydáváš to za svou kreativu. Přesně tak. Jo. jo, jo. A to je, je to ale jako trend, ty, ty jsi to sám pojmenoval, hmm? To je ten trend dneška. Je? Jo? Jako mm. možná by tam stálo za to, já třeba už dneska taky dělám, jo? Protože mám mm. na výběr. Mě, mm. Mm. Teď mám poslední nabídky, co mám pracovní, jsou hlavně to, abych na setu udělal klíčový vizuál. Ano. Jo? No tak to je, no, A pak, to je, no. pak zase vlastně by pro mě bylo jako nesmyslný vezmi si to jako do portfolia, když to vznikne něco hezkého. Mm. Ale je to jedna z ze 30 věcí. A teď. Um, Možná by stálo za to, pro mě bylo hrozně fér, kdyby v těch portfoliích bylo uváděný, že to vzniklo touhle cestou. Protože no, vlastně no, no. my pak stojíme v konkurenci proti lidem, který do toho ne, vůbec nezasáhli svojí cestou, kromě toho, že tam prostě to správně to, že... Seš, seš, ale asi první, kdo tohle vůbec vyslovil, mm. uh, myslím jako veřejně, mm -hmm. ale bojím se, že to, že už tady pláčeme na nesprávném hrobě, jo, že už to je úplně jako jedno. Jasně, já jenom doufám, třeba no. to je to, že třeba můžeme se dostat. Mm, k reklamkám postupně k art directorům, mm -hmm. který měl být natolik vlastně vzdělaný v tom oboru, mm. že by tady to měli vyžadovat buď jako informace, anebo si to, si to všimnout, jak ty fotky vzniknout. Jako, že, že se na to portfolio a až si, je to dobrý, ale je to jeho práce? Jo, jakože vlastně je to na tom vidět, jako. No, říkáš to moc hezké, já se bojím, že to je, že ten svět dneska, i ten reklamní je tak rychlej, hmm. že na to není prostě uh, kapacita, uh, časová, hmm. jo, v tom, uh, v tom harmonogramu, hmm. řekněme, v tom v té timeline. No, je to, je to o té oblíbenosti těch fotografů, hmm. jo, kdyby to úplně chtěl nějak jako rozšířit, že mi přijde, že když teda už, mm, to budu zbytečně, jako, uh, přísnej, kde nejde být přísný, jo? že bych chtěl, aby ty lidi, kteří v tom oboru dělají, aby aby, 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 to vnímali opravdu do hloubky. Jo? Hmm. Že vlastně, když se podívá na to portfolio a, a jedou tím instáčem, říkají si cool, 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 ale všechno je to prostě, půjčil si Volvo do Alp, vyfotil tam kamarádku, vypadá to skvěle. Um, je šikovný, jako, ale, ale, přesně jako vidět tam ty, ty, ty klíčové, ty složitý momenty. To, co je složitý vyfotit, ne to, co je jednoduchý vyfotit, protože ty hezký lidi na hezkém místě jsou prostě vždycky jednoduchý. Hmm. A, a to jsou dneska ty nejvíc fotografé, dělají tohle většinou. No ale to je přesně uh, zase, jako otvíráš tady něco, co většina lidí vůbec nevnímá, hmm. zvláštně těch mladých. A je to uh, přesně to, proč. Proč prostě si dobrý reklamky a dobrý klienti berou dobrý fotografii, hmm. zkušený? No prostě proto, že na tom place, kde seš pod tlakem hmm. jako časovým, finančním, lidským, tak. technickým, jo. Hmm. Uh, tak je to úplně jiný focení, přesně, než říkáš. Jak, jak říkáš, že si vemeš počíš si někde Volvo, vemeš tam hmm. hezkou slečnu, hmm. uh, dáší prostě bledě modrý obleček hmm. a tím pádem to bude hezký. Ja, ja. Jo? To je úplně něco jiného. Když bys měl to samý fotit prostě pro uh, já nevím, tadyhle dělat kampaně jako evropskou hmm. na střední formát hmm. jako nedej bože s nějakým svícením, nedej bože s nějakou celebritou, která bude se ofernovat a tak dále, tak. tak je to úplně jiný level té hmm. práce, když na tebe kouká prostě 30 lidí, máš za, za prdelí, že jo, tak, a všichni tak. Je, jako mají názor jo, jo. a najednou jsi ve stresu, tak. najednou ti padá světlo, najednou hmm. prostě e, něco je jinak hmm. a tak dále. Hmm. E, do toho řešíš tu techniku, kterou dneska nikdo neumí řešit Jo, mm, to je taky, mm, jako, mm. Jo, že lidi nevidí světlo a tak dále. Ale bojím se, nebo nebojím, prostě ta doba je strašně rychlá, je to dneska úplně jinak mm. a, a ty jste taky řekl krásně, jako důležitý je, že máš kámoše, mm. který reflektujou mm. uh, tvoji osobnost, mm. tvůj přístup k té fotografii, mm. to je to je strašně důležitý, uh, protože ty jsi velmi osobitej jako mm. uh, fotograf a teď já se vrátím zpátky na koleje, mm. se vrátím k tvé vlastně řekněme Osobní tvorbě mm -hmm. na, na, na chvilku. Já jsem tam, když jsem projížděl uh, tvůj web, samozřejmě, mm -hmm. tak jsem tam narazil na tu, na tu rubriku. A já tady, já tady vlastně jenom zmíním, teďka si koukám do toho mobilu, uh, to mě zaujalo velmi, totiž to musím ocitovat. Uh, volná tvorba jejíž doménou je meditativní zachycování krajiny pomocí deskového fotoaparátu mm -hmm. na ploché filmy. Ano. Jo, to stále provozuješ? No, to. jako naposledy jsem vyfotil něco před rokem, takže relativně stále provozuji. Relativně to provozuješ. A tam je, já to miluju tohle médium, mm -hmm. a je to s čím jsem vlastně si hodně hrál, když mi bylo, já už jsem do té Ameriky se vezl deskáč. Takže já jsem... Dneska až myslíš 9.12? 9.12. 9.12, jasně. Takže já jsem se vezl trubku dneska, <laughs> jsem docela velký kufr. Jo. A takže už vlastně od svých 20, 19 prostě jsem mm -hmm. se na to fotil. A tam prostě za prvý, tam bylo několik rozměrů toho. Tam jestli jít tou cestou toho, co to vizuálně přináší, jak to komunikuje, že to je extrémní jemný, což v dnešní době jde napodobit digitálem, s čím větším čipem, tím jednušej U těch středových formátů už to jde skoro, jako, skoro uh, automaticky, ale v té době to bylo opravdu o tom, že člověk si míchal že, správně tu vývojku, aby to vyvolávalo správně. Já jsem v té době hledal, aby to mělo co nejjemnější tóny a aby to mělo velkou hranovou ostrost. Mm -hmm. A fotil jsem ty krajiny s deskáčem a meditativní. Říkám z toho důvodu, že vlastně já jsem opravdu v té době někam vyrazil a měl jsem s sebou třeba konvičku na čaj. Mm -hmm. A někde jsem si sedl, když se mi to líbilo, udělal jsem si čaj na místě a díval jsem se na tu krajinu. Mm -hmm. A díval jsem se, jestli, a jak se to chopit. A bylo to samozřejmě i tím, že jsem měl 12 záběrů na ten den. Jsem měl 6 těch desek obou ano, ano. Takže 12 fotek. A um, ten deskáč byl vlastně ideální na tu krajinu kvůli tomu, že měl ty pohyby, to naklápění. Mm -hmm. Ten tilt, vlastně Shift, se nepoužívá moc, ale ano, tilt spíš. Ano, ano. A vlastně já to přirovnám nejvíc k tomu, když člověk fotí portrét a fotí to, neměj tomu, na telefon, než nebe, tak je zavostřený pozadí. Když to fotí na menší formát, furt je ještě to zavostřený pozadí. Když to fotí na kinofilm, tak už to docela jde. Když to fotí na střel tak ten portrét už je hodně jako zajímavý, může být jako až magický, mm -hmm. než bych tím je zvědět, že se mají fotit portréty na formát možná naopak. Ale v té krajině to dovolilo zaostřit třeba jenom jeden strom, nebo dát vlastně důraz na část té krajiny. A proč meditujete v Tak možná proto, že jsem hledal fakt opravdu minimalistickou krajinu, že to nebylo o tom jednom zajímavém stromě, což <coughs> neříkám, že jsem nikdy nevyfotil, protože to je hezký vždycky, ale je to možná až moc polopatický, mít tam ten jeden dokonalý strom. Ale že to opravdu bylo třeba jenom pohled na řeku, mm -hmm. aby je tam zaostřený třeba jenom nějaký jeden prout té vody prostě zabraný. A díky tomu tiltshiftu se dá opravdu z toho grafická věc, kdy to bylo celý jenom všedivých odstínech a jenom tam jenom část to byla zaostřená. Čím to je, že, že to tak funguje, že čím míň v obraze je, řekněme, elementů, tím je to lepší? nebo vnímáme to jako tak jako klidněji. Je to tím právě, že tam není ten bordel nějak? Jako ne... ten klid, no, jakože nevím, jestli to lepší, ale určitě, to, určitě ten klid to navazuje. No, Vytvář, navazuje podle mě. to nějaký klid. Po, po, podle mě, mě to stejný jako pohled na moře třeba, jo. Mm -hmm. že, že, prostě tam je ta, ta jasná, um, že ten člověk může až rozvostřit, mm -hmm. Protože neočekává, že by ho tam něco překvapilo v té no, scenérii. No ale ten klid, když takhle mluvíme o tom klidu a o tom jednom stromě v krajině, tak ty máš přece takovou sérii, nazýváš to plebejskými dny. Ano. Jo. A ty zase tak klidný nejsou. Ne, to je naopak, no. To je mi to opačné, jo. Že? Tam jo. ten fr fr frmol jo, toho světa strašný. a ty mikrosvěty různý. Jo. jo. jo ty, ty, uh, a to, to je teda paralelní projekt, jestli to chápu správně. To je, to je mnohem mladší, no. to je třeba od roku. No, takhle. Já jsem jezdil vždycky na dlouhé cesty. Jednou mm. za rok jsem většinou jel na měsíc někam. Tady jsem byl třeba na sibiři s kamarádama, mm. byl jsem v Srbsku s kamarádem, byl jsem ve Finsku. A když jsem cestoval, tak jsem si vozil uh, kinofilm s dejákem. Mm -hmm. A fotil jsem obyčejný život ve stylu, dejme tomu, National Geographic. Jo. A z toho to vzniklo. Protože já třeba uh, v té sérii um, těch plebejských dnů, tak je prodavačka na Sibiři, kde není na ní před ní nic na půtě, na poličce je možná jedna vázička a za ní jenom prostě neon pepsy. A strop vypadá jako podlaha. A jsou taky jenom modro bílé čtverečky. Mhm. Je to hodně popártový, je to něčím komický, je to něčím smutný a, a, já, a já to mám hrozně na tenhle svět. Jakože mhm. vlastně to, co někdo považuje za... Podívejte se jak jsou chudí, jak se mají nuzně tak jelikož jsem v těch zemích jako strávil hodně času, tak vždycky samozřejmě vnímal i ten rozměr toho, jak vlastně něčím jsou šťastní. Je to možná velký zjednodušení, protože zároveň tam třeba je alkoholismus v těch rodinách hmm. a tak, ale, ale zároveň jako mají se navzájem ty rodiny, třeba ty Sibiři, že jsou vlastně mají tam nějaké společenství, kdy fungují. <hým> Neměli to v té době komplikované nějakými politickými názorama, protože stejně byli tak zapomenutí, že vlastně aha, jsou aha. na konci světa, stejně se nikdo o ně nezajímá. V tom Srbsku to bylo to stejné, tam ty lidi prostě byli po válce a, a rozdali by se. A, a po té vizuální stránce je, to bylo hrozně hezký v tom, že vlastně ty barvy v té době, no, v, těch jako v těch zemích byly hezké vždycky, mm. že vlastně to oblečení bylo zajímavé bylo zajímavý, tou jednoduchostí nebo tou jednoduchou škálou. A, a postupně, pak jsem jezdil zpátky, jsem se vrátil do té Ameriky, tam jsem zastrával měsíc, tak třeba tam vznikla vlastně jedna z těch prvních sérií, kde mě napadlo i tohle, pojmenování, který vznikl tak, že já jsem to chtěl, já jsem to zkomolil umyslně, že to jsou jako playboy boys. Že to se jako ty jako playboy, ale vlastně jsou to plebejci, jako zároveň, že chtějí být sexy a jsou zároveň nuzní. A ten vlastně, ten ten souboj těch realit. No a Teď já to já to vždycky hrozně to. Ne, to, ne, to je rozvinu a pak já jsem, mě právě, jako říkáš, to je strašně hezky, jo. Já mě na těch fotkách právě hrozně baví, jak kombinujou, řekněme, několik žánrů, jak mm -hmm. vlastně kombinují dokument s takovou až jako volně výtvarnou mm -hmm. fotografií, to je jo. strašně hezký. Ty dokonce tam máš takovej, tebe taky musím ocitovat, lidé jsou zvláštní druh. Nejpodivnější ze všech živočišných druhů se svými rituály, hrami a malými světy, ale trendem je, jak to říct, jako vážný, vážný vzhled nebo něco takového. No, jo? image vlastně. Jako... Image, image, no. jo, to je ten, jako by, že vlastně m, všichni jsme jako srandovní, jak se tak, snažíme, tak jak se snažíme prostě si uchovat nějaký obraz o sobě. Přesně. Přitom, když se koukneš po ten povrch jo, tak je to úplně jiný, jo. Tak. Což ty okrem což ty krásně umíš zachycovat, jo, nebo, nebo minimálně to vypozorovat a, a jako zasahuješ do těch fotek Děkuji. nějak. no, uh... Za začátku a to bylo zajímavé, že vlastně, když jsem to dělal s jediáku, mm -hmm. nechal jsem je naskenovat, tak se mi to většinou líbilo, jak to bylo. Mm -hmm. Jo, že to mělo už charakter, samozřejmě, doba, zlatá doba filmu, že? Ano, ano. A pak vlastně jsem se to hodně zkazil tím, že jsem dostal tu volnost. A třeba dneska, když se dělám na své starý fotky, tak byly, tak byly fakt špatně jako mm -hmm, digitálně. Mm -hmm. Neměly dobrý barvy, měli zapečenou černou. Uh, hlavně se vyhnout um, přirozenému jako podání, protože to bylo expresivní. Jasně. A měl jsem to opravdu jako moc, až se divím, že to někdo jako v té době publikoval v té verzi, v té barevnosti, v jaké jsem to jako měl. Uh, myslím si, že jsem se zpátky dostal k tomu jako přirozenému podání relativně. Hledám to furt. Vždycky si říkáme, jak moc je to jako umělý, jak moc je to jako mm. uh, přirozený. A takže zasahu do toho určitě. Uh, dneska se vlastně snažím zase zpátky dostat k tomu filmu. A vlastně i teď jsem nedávno byl na výstavě, kde byly kombinované digitální a analogové fotky. Um, a vlastně já jsem nepoznal, co je co. Mm. A to mě hrozně potěšilo. A že vlastně pak by nám to otevřelo úplně jako obrovský téma, co teda dělá tu digitální fotku digitální, když to na ní dokážu vidět. No a to je taky veliká otázka. Je, no. Jak teda se, nebo podle jakých kritérií se rozhodnout, jestli fotit na film nebo, nebo digitálním aparátem? No, to záží na, na každé tvorbě, Je tam milion faktorů. Samozřejmě ta jistota, když se člověk učí, tak bych navrhoval digitál ale pokud je ten člověk jako svým způsobem svědomitý. Protože zase si na to může ulítnout a rovnou si říct, že je perfektní fotograf. A takových mm, příkladů mm, máme spousta, mm. že po třech měsících se stane fotografem. Jo, jo. Po čtyřech měsících už má na YouTube školení, jak fotit tenisku, protože už to umí svítit. Jo. A, um, takže tam je, tam je to půl na půl. Jo. Kdybych já vychovával Malý fotografický dítě, tak je velkou otázkou, jestli mu na začátek nedám ten analog a neřeknu: Tady máš pár políček, tady máš jenom pevný objektiv a opravdu se nauč koukat. Je to tak půl na půl, pro mě hodně na půl. Takže tam, nejme tomu možná by bylo třeba je někdo a neví jak dál a fotí na analog, tak ať si zkusí digitál a naopak. Třeba, třeba tohle má být jako dobrá jasně, cesta. No. Jasně, jasně. Ještě jsem se tě chtěl zeptat k tomu souboru, jo, tady k tomu plebejskýmu. Co tě vlastně pudí k tomu to dělat? Jako, myslím tím pozorovat a zachycovat ten život kolem sebe. No, um, na těch cestách to bylo automaticky. Já jsem jezdil tam, kde mě to zajímalo. tože mm, mm. věřitě zajímala a strašně se těšil na ten dokument. Jako, když jsem tam jel, tak vždycky horečka, a to mám do dneška, když někam jedu, tak poslední, co se rozhoduju, a to nejdůležitější, jaký foták si se vzít. Jo. <laughs> vlastně jako, to bude definovat celý způsob toho dokumentu. Jo. A třeba na tu Sibir, jsme viděli, že pojedeme transsibirskou magistrálou, tak jsem se hrozně bál, že nás okradou. A tak prostě, jak to uděláme, nakonec to bylo fantastický celý. Prostě, samozřejmě tam byly risky momenty, kde nejsou, tak, tak, tak zároveň to asi za to. Jako. A Uh, tam jsem to dokumentoval jenom, proč mi to přijde nádherný. prostě ta scéna přijela fakt krásná. Jako a jedna z, z mých oblíbených fotek teď na je jenom pro příklad toho, co, co může být hezká fotka, byl nějaký dispatching uh, nákladních automobilů v Srbsku, kde chlapíci byli v nějakých modrých mundurech, za nimi byly zelený, dneska jsem proto dobře oblečený, tak <laughs> jako pracovní oblečení, za nimi byly nějaký pracovní skřínky a celá ta tonalita toho místa byla jak film. Jo, a když taky z místo vidím, tak je to prostě skvělé. A záříš to jako ještě funguje, když to není, že někam někoho vezmu, že tam je zavřená továrna a tam to simuluju. A když to ještě žije a je to přirozený, tak je to pro mě dost dobrý argument si to vyfotit. Mm -hmm. Na druhou stranu mi příjem vlastně smutný, když do dneška vidím, a chápu, proč ty lidi svým způsobem dělají, a když lidi fotografuje dokumentaristi street fotka, která takové vyprchla, co vlastně to, ten, ten obsah street fotky vyprchal, tak když někdo někoho vidí s kloboukem, tak se za ním prostě honí po městě a chytá tu dobrou fotku pána v klobouku, jo. Protože černobílá fotka pána v klobouku je vždycky dobrá fotka, prostě street foty. Jo, takže vlastně proto... No. E, Sašo, a ještě mi řekni, Šaháš pak do těch fotek jako ve Photoshopu, když se ti tam třeba něco nelíbí? Minimálně. V té kompozici? No, jako neodstranil věci. Necháváš to tam? Nechám to tam. Jo jo, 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 jo. V tom dokumentu vždycky, v, v portrétech třeba si to občas vyčistím, protože tam může být věc, kdy jsou nějaký kabel na zdi nebo nějaká skřínka, no ale jasně. jako minimum úplný. Jo, no že jako třeba jako barvy, mm -hmm. jo, tak do toho asi jo. Že Určitě. Jo, tam, je, tam je to jako jasný, tam, tam se jako šar musí jak říkal můj kamarád Denisem Bertram, nechci, aby za mě rozhodoval japonský inženýr, jaký budu mít barvy. Ano, ano, ano. To je samozřejmě. Hele, a pořád, pořád ještě tě to baví, řekněme, ten, ten svět kolem nás, ještě se pořád dají najít, jako, tady jsi viděl fotku na mým displeji, tak vlastně je to fotka z nějakých 50. let mm -hmm. od Karla Otyhrubýho, mm -hmm. A já jsem ti k tomu říkal, že, že vlastně mám pocit, že ten svět už takovýhle není mm -hmm. dneska. Vidíš ještě jako pro sebe ten svět takový, jako bys ho třeba chtěl vidět? No, po, po, ze stránky fotky, ze stránky fotky. No jistě, A... <laughs> no, jistě jako. <laughs> tak, <se> sníhá. <laughs> <laughs> tak um, tam je zajímavý pro mě to, že vlastně, když třeba jdu na západ, mm -hmm. teda, ne do Ameriky, to je úplně něco jiného. A když jdu třeba do Holandska, do Francie, no, to spíš ne, spíš to Holandsko, Dánsko, Skandinávie, Německo třeba, ne, ne, ne Německo, nejen a tím pádem i u nás. Tak je to čím tím těžší, pro mě je mm. něco, co mě zajímá. Mm -hmm. Jo, prostě, pak bych ve finále, kdybych chtěl dělat dál to, to, co dělám, tak bych to dělal jako Viktor Kolár se jmenuje, jo, jehož práci obdivuju. Kolář. Kolář. Slovák. Ne, ne, v ne Viktor. Kolář, myslím, že. Vektor? Teď nevím právě. No. Kolár A on mě vždycky ví ty kontrasty těch dvou světů, jo? že má prostě show, kovbojskou show jo, jo, na parkovišti před nákupákem. Aha. A je to vlastně pro mě zajímavý i historicky, no. jo? proč tam jsou ty dva světy, kdy, kdy samozřejmě je to zajímavé, zase jako je to skoro fotka, mm -hmm. že to bude vždycky zajímavý, když někdo vyfotí. A když někdo umí dělat hezky, tak je to prostě, mě je to uh, Martin Parr. Mm -hmm. Jo, tak vlastně jsou místa, kam se dá pro tohle si zajít ano. Jo, a vyfotit si to, ale aby to člověk běžně našel, tak to tam není. A tím pádem je to trošku jako tlačený, že jo. Aby, abych, šel na Matějskou, což občas prostě jdu, protože je to takový bizar a ty lidi jsou pro mě, že vlastně já nevím, že ty lidi existují, pro ně jsou úplně fantastický, jako. jako, že, že nevýdaný, jako úplně typy, a i ty, co tam chodí, i ty, co to provozují. Samozřejmě ty, co to provozují, jsou úplně extra zajímavý typy. A vždycky to bylo zajímavý téma, vždycky to bylo trošku levné téma, jakože hmm. nemůžu to úplně obdivovat, když to vidím a sám to občas vyfotím. Jo? <laughs> je to takový ten kontrast dvou světů. A takže pro mě ten svět třeba v Čechách hodně vyprchává, hmm. uh, protože vlastně člověk přijde na vesnici a už tam je všude prostě nová fasáda, je to už vlastně nevkusný, už je to vlastně zajímavý hodně v tom nevkusu, hmm. než v tom v té originalitě. Jo? A já třeba miluju, když Antonín Kratochvíl nafotil kalendář pro Plzeň, za což teda obrovský big up té době marketingu, že prostě tady toho mistra prostě na tady ten projekt hmm. a on nafotil ty špinavý hospody v té době, který dneska už totálně mizej, hmm. tak prostě je to svým způsobem kultura. A můžeme se vrátit zpátky k tomu, když jsme měli o té kultuře, co je obdivhodný, tak pro mě je to vlastně nějaký ten původní zažitej, uh, něco, co je původního a zažitýho. Že? Není, to, není to, to že uh, tady máme nějaký hezký kavárny s holkama v kloboucích. Prostě. To je sice jako sexy, ale je to je sexy na fotku, ale, ale je to vyprázdněno totálně a jde to fotit samozřejmě všude. No a jak, jak, se teda v kontextu tady tohle toho, co říkáš, díváš na to, že třeba ústředna v Dejvicích už není? Nebo transgas? No. Uh, podobné věci. To je, tak to je asi strašně složitý téma v tom, jako, že... je Praha. No jasně, no. Jo, nebo já nevím, co všechno jako tady mizí, jo? tady ty, jo. jo. ty krásné Tak trošku škoda, že vlastně všem je vždycky všichni breče ve chvíli, kdy se začne bourat a do té na to často nadávají. Jo, že třeba hotel Praha, když jsem chodil do sauny, nebo tak tam nikdo nebyl prostě, jo, nebo když jsem šli fotit, tak tam prostě to bylo prázdný, jo? Kdyby, když se to ty lidi vážejí, tak by to mělo nějak svým způsobem žít. A samozřejmě pak je to otázka, je to managementu toho místa, jestli tam něco udělá pro ty lidi. Jo? Že ten hotel Praha byl velkolepý, ale kolik jsme zažili akcí. Jako já jsem hmm. toho žil, Byly tam sály, hmm. ale nic tam neprovozovalo, jo. Transgas je fantastická budova ze své doby, specifický, a záleží vždycky, co tam vznikne na tom místě. Ale tak podle počtu, podle počtu třeba účtů na Instagramu, hmm. který se věnují třeba brutalismu, hmm. jo, Lze usoudit, že ten hlad potom je veliký. Jo? Myslím tím jako po, po té minulosti nebo po estetice minulosti. A to jo, jo, tak tam stejně tak jsou panáky v Rusku, že jo. No, no, jako, jako jo, jo, jo tam spíš o to, že že ty věci z pravidla, když ty říkáš, je, je otázka, co tam vznikne potom, mm -hmm. jo. Tak my tomu s kamarádem říkáme, tak stejně tam vznikne nějaký skleněný kokot. Většinou, většinou jo, bohužel. Takže no, to je jako plný kanclů, jako, jo, jo, jo. jo. A takže ono to vlastně směřuje k tomuhle tomu, jestli teda jsme schopní jako, nechci říkat přímo lidstvo, ale jako mm -hmm. nějaká, nějaká kulturní část mm -hmm. těch národů, mm -hmm. jestli jsme schopni, teda, když už něco zboříme, mm -hmm. vybudovat, řekněme, podobnou ikonu mm -hmm. estetiky jako i dneska, jo? protože mám, jako, asi tušíš, kam tě mířím, že, jo? že ten diktát prachů, že jo? samozřejmě, tak. jako tam pořád je jako tak čím dál tím větší, a že je paradoxem vlastně naší doby že ten zmíněný socík, na začátku hmm. jsme to, to to tvoje dětství že jo jakoby, který je vysmívaný prostě mm. a, a, znevažovaný dneska tak z toho kulturního hlediska mm. paradoxně přináší jako, nebo přinášel daleko větší hodnoty jako typicky v architektuře mm. jako než dneska často. Mm. Jo? Mm. Což, je, což je teda vtipný, jo? ale to asi není úplně... Ale je to taky tím, že se na to už díváme, jako, že to ta, ta minulost, která je sexy vždycky, jo? A že vlastně už tam necítíme ty hříchy minulosti, že co tam padlo, co budou, která tam stála předtím zase, jestli to bylo citlivý. Já, no. já obdivu brutalismus, já mám hrozně hmm. Prostě když cestuju, tak taky často skončím někde hmm. prostě v, v Gruzi, obdivuju prostě vlastně, nějakou budovu, jasně, jo. Jasně. A, ale otázka je opravdu jako třeba v tom žít, pracovat, žít vedle toho. A z pohledu fotografie zase, jasně, je to, jako je to, je to samozřejmě víc jako zajímavé to fotit, určitě. určitě. Ne, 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 já nevím, to je čistě taková otázka do, do pranice, mm. jo, protože samozřejmě to tady nevyřešíme a mm. každý z nás na to má jiný pohled, trošku. Mm. jo. Uh, ale ještě bych se tě, Sašo, chtěl zeptat na jednu věc, ještě malinko se odbočím k jinému tématu, uh, který teďka ale je aktuální velmi. Mm. Uh, od roku. 1825 6 jsme vnímali fotografii jako médium, který jako jedno z mála přináší tu, ten, ten pravdivý obraz uh -huh. jo, o našem světě. Uh -huh. Prostřednictvím objektivu a nějakého toho uh -huh. filmu nebo nebo čipu. A dneska je obrovský trend, asi jako i like si toho všimne z médií umělý inteligence. Uh -huh. jo. Co si o tom, o tom myslíš? Kam to směřuje ten, to naše řemeslo v tomhle ohledu? No, já myslím, že to bude existovat paralelně. Jo, že vlastně mm, ona za to může ta doba, která si o to řekla, jo, jsou to zase přesně ten Instagram, uh, to zjednušování té estetiky, která vlastně je čím tím si. Já nejsem můžu vlastně říct podobnější, protože zároveň ono nikdy nemůže od předtím. Takže hmm, vlastně je to hmm, hmm. jakoby pestřejší. Ano. Ale to, co vidíme, je vlastně pl plochý velice. A teď vlastně ta ta umělá inteligence hodně čerpá z toho plochýho, i když dokáže sáhnout i do té minulosti. Mm -hmm. Takže já jsem viděl úžasné generované obrázky, kde kdyby mi někdo řekl, že to fotka, tak to bohužel asi ani nepoznám. A to je šílený, jo? že to byl zrovna uh, Adam Pižurný kamenát tak generoval obrázek, myslím že tam dal prompt uh, něco z uh, obrázky zaniklých nebo zmizelých šamanů. A bylo to jako na Něco jako na deskáč a zrno hmm. a prach. A opravdu to bylo jako nalezený starý, negat a vypadalo to úžasně. No. To černobílý a měl to jako obsah, měl to hloubku. Tam, tam je to jako zajímavý. Co, co je pro mě možná důležitější, um, je celkově, když na ty tak přijdeš, jak mě to ovlivňuje, nebo jak nás to ovlivňuje, je, že vlastně ta digitální cesta je jedna z mnoha cest. Hmm. Je jedna z mnoha mnoha cest. Ale pro nás, pro všechny, je to najednou půlka z cest jako <laughs> jedna ze dvou, jo. A to je šílený, vlastně mně se strašně líbí ta koncentrace. Já vím, že jako je to automatický, že není jako skoro na výběr. Ale já byl hrozně rád, kdyby víc lidí šlo tím druhým směrem, protože tím pánem je šance, že bude existovat ještě paralelní svět, kde budou, a ono tak vždycky bude, vždycky někdo řekne, tady to nechci dělat. Ale jako, myslím si, že i z pohledu těch právě těch třeba těch kreativců, aby dávali větší důraz na to, pojďme to dělat jako fakt jednu starou cestou a uvidíme, co nám to, jako, co nám to dá. Hmm. Takže tady děláme takovou malou osvětu pro kreativce Fagoška. Já doufám. <laughs> Já doufám. <laughs> no jestli nás někdo poslouchá, tak, tak uvidíme. Direct mail. No, no, uvidíme, no. Když jsme u té reklamy, ještě bych se zastavil u jednoho dotazu, který to mě zajímalo taky. Sašo, který ten svět ti je blížší? Ten, ten tvůj, který ty si žiješ, jako fotograf, řekněme, jako volný umělec, mm -hmm. nebo ten komerční dneska? Tak ten komerční nemůže být blízký. Už jenom názvem. jako mm -hmm. to je, um, Ten komerční se pro mě byl vždycky strašně zajímavý a vůbec mu nehánil z pohledu profese. Mm -hmm. To je to, že vlastně mě naučil brutálně. Jako vlastně nemáš na výběr mm -hmm. a za určité okolností. Prostě člověk musí opravdu kouzlit a, a, a využít to řemeslo úplně naplno, jakože maximálně, že jsem vždycky kombinoval, vždycky jsem se dostal, nebo často jsem se dostal na hranu um, toho, co ještě jde udělat v té fotce, jo, že třeba jsem měl tilt-shift objektiv, nejvýkonnější generátor s nejvýkonnějším světlem, když jsme třeba simulovali slunce, že jo, prostě v Čechách často musí simulovat slunce, protože klient chce, jo, a tam tam pro mě to bylo dobrý, v tom, že jsem se fakt donutil k tomu dělat něco, co bych nikdy ne nedělal. Pro sebe bych to nikdy nedělal. Hmm. Moje, moje, osobní tvorba není, není nikdy svícená skoro, jo? nebo hmm. jako hmm. nějak sofistikovaný, většinou velice jednoduše. Um, není to nějak složitě komponovaný. Jo? Tady vlastně jsem byl donucen k tomu to nějak jako celý uchopit. Jasně. Jasně. No, a pak samozřejmě i myšlenkově, že vůbec. A to je, to, je, to je věc, kterou vůbec jako dneška, nevím, To jsou složitý mechanizmy, které jsou tím, že proč třeba člověk na reklamě má vypadat jako obyčejný člověk a nemá vypadat jako krasavec. Jo. Často, mm. často, to jsou třeba světy, který jsem na začátku vůbec nechápal. A bylo mi to protivné, bylo mi vlastně líto, že tolik úsilí padne a mám tam prostě Pepu, který sedí na gauči a pije pivo, jo. Když to vlastně může být prostě bude, ještě nejít dokonale. A nesmí to vypadat jako New York, to smí focení, kdy okna v ateliéru, který vypadal jako New York, tak se musel fotit tak, aby to hlavně nebylo jako New York. Jo. No tak ta jako reklama má taky svůj jako bizarní rozměr. Takže se učí vlastně no. jako ubírat, přidávat. Jako. Hele, a uznáváš, uznáváš, mobilní telefon jako, jako, záznamník? Nebo jako jo, příkoly? určitě. Jo? jo? je to super. No. Jo, takže, takže že to je asi jako nejčastější předmět, který dneska máme u sebe. Mm -hmm. Jo, a jaký vlastně, nebo seš ten typ fotografa, který nosí fotáky u sebe? Nebo aspoň jeden? Uh, ne, to ne. Já se zkoušel, vždycky jsem si to byl káta Alibi, proto si pořídím nový malý foták. Tenhle už opravdu se ho budu nosit a na ten, na tu X stovku od Fuji, to už budu mít no, vždycky no, v kapse. No. Prostě, a stejně to nakonec velký, stejně prostě, to další věc. A já ve finále teď jsem si prostě pořídil uh, hodinky, uh, které můžu volat, mhm. aby ten telefon mohl nechat doma a pak opravdu mám pocit, že mi něco chybí v kapse jo. a zároveň mám pocit, že mám takový zajímavý nový pocit jako nové volnosti. No jasně. Jo? No ale, ale, tím pádem nemáš ten, ten, ten aparat, Jo víš, co mě ne? teď napadlo, ten je fakt, zajímavý, jako to. to, je možná myšlenka, jo, Pozor, no, první no. myšlenka, jo. že uh, když chodím s tím mobilem v kapse, tak a chci si udělat nějakou fotku, něco mě napadne, tak vlastně furt, chtě nechtě, přemýšlím v jeho vizuálním stylu. Ano. V jeho úhlu, ano v jeho barevnosti a v jeho hloubce podání. Hmm. jakože tam hmm. někde vzadu ještě furt mám zapnutý to je mouzí na foťák, a jaký by to bylo, jo. ale pokud bych měl dny, kdy vlastně hledám to téma, nebo ke mně samo přijde, tak mi to možná strašně kazí to, že mám zapnutý, toto, že mám zapnutý to prisma toho, toho, vlastně, toho uh, iPhoneu a dívám se na ten svět, jako, jak to bude prát skrz něj. A to je třeba to, to podle mě úplně devastující pro, pro náš smysl. Jako. Přitom ale už to jako dneska spousta fotografů využívá jako, jako ke komerční. Ne, ja to že jo, to, ale říkám, no. jako vlastně zase to zjednušuje ten pohled na ten. No. Ten vizuální jazyk to musí s sen způsobem. Jako já pak neříkám, že pak vezmu prostě střel a vrátím se a udělám to úplně jinak. Ale jenom proto, to všeobecné vnímání dne a vnímání kompozice, a jak vlastně ví se, že, jo, že samozřejmě nás ovlivňují uh, obrázky okolo nás. No. A tak samozřejmě nás musí ovlivňovat i to médium, kterým jako snímáme. Dobře, kam kráčí, kam kráčí to naše řemeslo, teda? když teda říkáš, že to půjde paralelně vedle sebe všechno, mm -hmm. jo, tak budou mít fotografové, což rád? Já si myslím, že jo, ale jako bude to boj. jako Stejně jako v té době, když byl přechod mezi analogem a digitálem, podle mě je to hodně podobné. Jak jsem si vlastně v té době říkal, že mi bylo líto těch fotografů, kteří to zaspali, tak já jsem stejně zaspal třeba dobu Instagramu mm -hmm. a jsem možná i rád. Uh, jo, takže pro mě tady to jako pěstování toho jako toho nového média nebo toho nového přístupu k tomu médiu, ono je to vlastně i nový médium tím pádem. Mm, ano. Tak uh, mě už to nemusíš šmakovat, jo? Už mi to může připadat moc, jako že vlastně. I, jo, to je třeba zajímavý moment, jo. Takže v, když jsme na střední, já, já budu hrozně skákat, to bude na poslední. No. Uh, když jsme na střední, ve druháku, tak jsme ten kyberpunker, jo. Ano. A vlastně jsem miloval zároveň svět počítačů, sci-fi, sci-fi uh, sci hlavně, a, a Williama Gibsona a časopis Živel. Mm -hmm. Což byla vlastně moje první vůbec publikovaná fotka, byla v čespisu Think, který vycházel volně v, v, v Praze. Tisnul to Američan a byl to takový časopis o kultuře. Taková cool věc a jo. koncept, který jinde ještě dneš, dneška žije. Myslím, že u nás už nic takového možná není. A pak hned druhý časopis byl živel. Mm -hmm jo, kde já jsem v té době fotil si svý ufony a fabriky a bavila mě ta estetika a když se to ukázal svým spolužákům ve škole, tak říkají, tak tam jež, jeď, do toho živlu jim to ukázat. Tak jsem zavolal na pevnou linku, že jo, v té době a, a, někam jsem jel prostě s FOMA krabičkou, kde jsem měl pár fotek z fotoklubu nazvětšovaných a oni si rovnou vzali pár, že je teda, že možná otisknu a otiskli mi rovnou jednu z fotek ufonů. Yeah. Jo, a to byl vlastně první jako naivní přístup k tomuhle. A teď, um, Uh, takže to byl živel, to byl digitál, jo, kyberpunk. Takže jsem byl v tom kyberpunku, který vlastně živel v té době hrozně vyzdvihoval, já jsem miloval, a já jsem třeba v té době hodně četl o drogách a žádný jsem neužíval. Já jsem byl fakt jako kompletní, mm -hmm. čajíčkář mm -hmm. prostě, ale četl jsem hodně o LSD, co to dělá, uh, programování mozku pomocí, pomocí uh, psychoaktivních látek. <hým> A vlastně skrz tady to jsem se dostal k počítačům hodně, hmm. protože to byla taková ta přesně ta cesta, jako kde to vlastně všechno je, to neproskoumen. A pak jsem si říkal, že ale já fakt strávím hrozně času u toho počítače. A vzal jsem ten komp, na který jsem vydělával dva roky, a vyměnil jsem ho za deskáč. A byl jsem úplně bez počítače. Hmm. A v té době možná vzniklo to ze nový období, kdy zase zpátky čajíčky, zpátky ježdění na kole a zpátky prostě focení meditativních krajin. Jo? A vlastně a v té době jsem zase cítil krásný, krásnou svobodu už v té době, a to je úplně neuvěřitelný, že v té době jsem cítil, že jsem si odpočinul od počítače. A co v té době počítač? Jako to bylo prostě uzavřený médium bez, internetu. Ano, Jo? A už té do mě to vlastně žralo nějaký čas a štvalo mě to. A když jsem se to zbavil, tak jsem cítil svobodu a cítil jsem, že vlastně zase mysl může přemýšlet jinak. A pak jsem začal dělat na té fotce, skočím do Pittsburghu, rok 2000, přichází digitální fotka a učím se Photoshop. Vracím se do Čech, pořizuji si pomalu první digitál, Nikon d mm -hmm. a nuceně se vracím k digitálu. Pořizuji yeah, si první yeah. počítač a zase začínám trávit hodiny u editace, výběru fotek, v době jako hodně jako do JPEGů všechno ještě, Když mi kamarád řekl, že nemám fotit do JPEGů. A i když vlastně mám možná škoda, protože ty džiby mě možná lepší barvy, než, než mějí špatně vyvolané fotky. A, a, a návrat a pohocení digitálem zase. Hmm. Hmm. Jo, jo, jo. No, jo, jasný. Hodně témat. <laughs> no, <laughs> tak tam to jsme témat. už prošli. Dle, dáme si toho průsta. Dáme si průsta, jo. <laughs> uh, uh, jaká je tvá představa absolutního štěstí? Uh, absolutního štěstí? Uh -huh. Jako klid v duši nějaký, úplně jako, že souznění. A, a doufám, že to že to bude jako ovlivněný vnějšíma faktorama, které jsou opravdu jako veselí. <laughs> Čeho se nejvíc bojíš? Mm, no jako asi lidský blbosti, no. Protože myslím, že, že tady jako těch ostatních dobrých věcí na světě dost. Ale to, jak s tím zacházíme, je opravdu smutné. No. E, Sašo, jakou vlastnost na sobě nejvíc odsuzuješ? Uh, <laughs> jo, <tak laughs> na to tomu bych i věřil. <laughs> <laughs> jakou vlastnost nejvíc odsuzuješ u jiných lidí? Mm, neotevřenost. Jakého žijícího člověka nejvíc obdivuješ? Uh, to, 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 to ne, nedokážu říct. Syna ne. Jasně, samozřejmě. <laughs> je... No jasně, syna manželku, jako manželku, no, tak no, no, to je pravda. Bacha, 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 ty manželky jsou důležitý, jo. Tak, ale tak to, ten syn, by, jako, No. Uh... <laughs> Děkuji, ale to, samozřejmě je to pravda. Ne? <laughs> Jaká je tvá největší marnotratnost? Mm, no, dneska asi ty, ty opravdu ten digitál. No. Takže prostě vlastně vyhazuješ za fotáky. Ne, ne, že, že tam trávím čas na digitál. Takhle, no, jo, ale marnotratnost ve smyslu, za co vlastně utrácíš ty prachy. Jo, za co. No, vlastně taj... možná ne, možná kecá, možná to ten Průst myslel jako i takhle. Jakože říkáš to dobře. Jo? Jako, jo. Protože z... jinak neutrácím posledně. Trávíš čas vlastně u, u fotek. Hmm. To je ono. No, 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 prostě sociální sítě a celkově jakože že jasně. Ček potřebuje vypnout a, a, vypne blbě, no. No jasně. A k tomu na, na, to krásně navazuje otázka, jaký je momentální stav tvé mysli? Teď momentálně? Teď momentálně. Jo, teď je, teď je to fajn, dneska jsem začal den, jsem si dal dobrý čaj, venku prší, poslal jsem sem indickou flétnu, když jsem sem jel, takže jsem docela, <laughs> jsem docela vyklidněný. Paráda. Uh, jaká je podle tebe nejvíc přeceňovaná vlastnost? A Teď jsme daleko od fotky, že? To je průst, tak to byl mm. daleko od fotky. no. <laughs> um, Ale můžeš to klidně stáhnout. Uh, možná třeba afet. originalita. To já to trošku propojím. Jo, no. jo, jo, jo. jo. Uh, při jakých příležitostech lžeš? asi jako ve, když je to hra, tak tam, a není to jako, není to lež, je to, že si člověk vymýšlí cíleně, ale je to součástí hry. Co nejvíc nesnášíš na svém vzhledu? Jsem vzhledu jako hodně věcí. <laughs> Určitě jako nejvíc nesnáším na svém vzhledu, když se vrátím z focení hezkých lidí a vidím se v zrcadle. Hmm. Hmm. <laughs> že vidím velký rozdíl. Jasně, chápu. Jakým žijícím člověkem nejvíc opovrhuješ? No tak to bude z těch médií určitě. To budou ty politici, kteří nám tady dělají peklo na zemi. No. Hmm. Uh, jaké vlastnosti si nejvíc ceníš u muže? Hmm, férovost. A u ženy? Asi to stejný. Jasně. Eh, jaká slova či fráze používáš nejčastěji? Co tě, a, a To umělý inteligenci ten rozhovor a ti vyplivne. Jo, ne, ale ty to mluvíš vůbec. docela hezky, ty mluvíš tak jako kniha trošku, hmm. tak jako docela, jo, že nepoužíváš, tak to vole prostě jako... Snažím se to umět. No, no, to je to, je, to, je, to je hezký. Eh, co nebo kdo je největší láska tvého života? <laughs> a Tady nemusím napovídat. <laughs> tam je to jasný, tam je to rodina. Že? Rodina, tam je to jasný. Kdy a kde jsi nejšťastnější? Někde, kde je klid. Tam jsem nejšťastnější a pak jdu rychle někam hledat akci. Když se hodně vyzenu, tak zase běžím někam, kde prostě jedu na kole nejrychlejc na Ty, na seš na hodně, hipop, ty jsi velký fanda do cyklistiky, viď? No, jako... Já bych, já bych, to doporučoval všem, jako, ale hlavně to hmm. tu městku, ale jako, já, nejsem fan, já nejsem typický cyklista, já opravdu si myslím, že kdyby lidi je jezdili s kamarádama na kolech a zařídí ty věci na kolech, tak kamarádka říká výborně, že když, se, když, vidíte lidi na kole, že mají ten svůj úsměv. No, to, specifický. Ano. Než do nich drcne autobus. Jako. <laughs> no. No. <laughs> samozřejmě jako, no. <laughs> no, no. nic, to je, to je, to, je, to, jsou, to je ten rozdíl, uh, rozdíl těch povah, jako. Jasně. Uh, jaký talent bys chtěl mít? Hmm. Určitě víc poslouchat. Teď bude jako hodně takový, že... Jako naslouchat druhým. No, no, jakože občas hodně mám v hlavě nějakou, jak to říct, jakoby představu, kam směřujeme v rámci rozhovoru a už se toho držím a už jedu. Jo, a pak vlastně často, myslím, že když je to zrovna upivka třeba a je tam někdo doma co říct, ale je víc, jako víc dovnitř, tak třeba má méně šancí. No jasně, no jasně. Ale tak ty jsi zmínil ten časopis Živel a ty jsi vlastně, jo. to je nomen omen. Jako, jo. Začínám potit z Je v pořádku. Kdybys na sobě mohl změnit jednu věc, jedinou, co by to bylo? No, myslím si, že opravdu bych asi chtěl asi víc. I když myslím, že jsem citlivý člověk, tak bych klidně mohl být ještě citlivější. A myslím, že to má co dělat právě s diskusím v rodině. Jaký jsem. Mm -hmm. jo, že vlastně tam, tam se člověk hodně o sobě dozví věcí, které vlastně nějak nevnímá celý život. Mm. Že vlastně si přijde, že dokáže vytvořit dobrou atmosféru a dokáže být kamarádský a pak jsou hodnoty kde vlastně právě přesně jako. Je o krok napřed a přitom by měl jo. být trošku jít za Jasně, Jasně, jasně. E, co považuješ za svůj největší úspěch? Fů, mám říkat za tu rodinu. Asi jo, protože to je fakt nejtěžší. Je nejtěžší mít rodinu. Jasně. Z toho všeho. Musím jako ostatní den nějak jako zkusit znovu a, a líp a tak. A třeba z toho. Z toho, proč by to bylo, jako to nejde říct. Chápu, ano. Tady je taková zajímavá otázka. Kdybys měl zemřít a vrátit se zpět jako člověk nebo věc, co by to bylo? Hm. Tak věc určitě ne, to je nepředstavitelný. Já si to jako takový zenový mistr nejsem, řekl, že by byl radši balvanem u řeky. Hm. <laughs> Ale jako člověk, tak... Já, já to opravdu tady nepředstavuji, takže le, lepší já, samozřejmě. Jako Jasně. <laughs> uh, kde bys chtěl žít, Sašo? Já bych chtěl žít u jezera. V horách, asi. Uh -huh. uh, co je tvá nejcenější věc? Za ta rodina musí být. Uh, co je podle tebe nejhorší utrpení? A. Uh... Nucená samota. Mhm. Jaké je tvé oblíbené zaměstnání? <laughs> tak to asi nevím. Jako pro mě? Neobeřejně. No, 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 tak jako nevím, tak jako, no, jako, tak... Tak sexy, to, to... všechny zaměstnání jsou prostě, co jsou, co jsou pro mě rukodělné, tak jsou pro mě sexy strašně, jako. Ať už je to prostě keramika, nebo nějaký, že někdo dělá třeba sochy ze dřeva, tak to je přijde fakt nejhezčí. A ta fotka je přijde, že se čím dál tím víc vypraznuje, takže vlastně oni teď čím dál hůř budou říkat, že to nejhezčí zaměstnání. Mm -hmm, mm -hmm. No to je zajímavý, no. Uh, jaká je tvá nejvýraznější vlastnost? Asi ukecanost. <laughs> uh, čeho si nejvíc ceníš u svých přátel? Uh, že, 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 že jsou moji přátelé to je prostě super. <laughs> kdo jsou tví oblíbení spisovatelé? Uh. Tak bude asi hodně, ne? No. Tak bohu mil říhá. A já bych zároveň rád, jako, <laughs> já bych rád četl víc, já to hrozně teď jako flákám. měl jsem rád třeba Bradburyho hrozně. Mm. a, a teď třeba čtu mistra Markétko, je to hrozná pecka. Kdo je tvým oblíbeným fiktivním hrdinou? Oblomov? <laughs> ne, to přeháním, ale třeba jako cool. fiktivní hrdina, já nevím, těch bude spousta, to je jako bych si musel, bych musel vzpomínat. Nějaké uh, Jarmuševy filmy a Caverys McKill filmy a prostě nějaký. Někdo jde na hraně společnosti, mm -hmm. to, že ještě jako furt má ty svý kámoše podivíny a žije si tím svým uh, speciálním krásným životem. <laughs> Se kterou historickou osobností se nejvíc totožňuješ? S Kleopatrou. Jo, no, ne, s Kleopatrou. Ne, vůbec e, ne. Jasně, chápu. Kdo, kdo jsou tví hrdinové v reálném životě? No, tak já jsem si hned vzpomněl, když jsem odpověděl Kleopatra, takže um, mě hodně baví jako vědci, jo. Mm -hmm. jako úplně takový ty uh, Anglie, nějaký prostě, za, začátky fyziky a tak, který člověk čte, tak to je, to je masakr. Takže tam, tam je to, to, jsou pro mě fakt hrdinové, že oni jsou přesně že, že, hledají tu svou cestu uh, a, a, prostě ještě navíc udělají něco, co prostě změní celý svět. Hmm. Bohu, občas hmm. bohužel k horšímu, ale, ale, ale je, je to mazec. No. Jaká jsou tvoje oblíbená jména? Uh, můj syn se jmenuje Teodor. Hmm. Mám rád Samuela, Mám rád. Uh, hodně z se jmenuji Příku, nevím proč, prostě jako asi, jak jsou ojedinělí mm -hmm. a zároveň k ček člověk, jak já, já tomu vždycky zlížím, protože historicky to vždycky bylo něco jako důležitého. Jasný. Uh, Sašo, co uh, opravdu nemáš rád? Uh, nemám rád, uh, jak, jak si ničím prostředí okolo nás ten příhrozný. To opravdu, to mě fakt bolí. A, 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 a pak mě s tím ruku v ruce jde vlastně um, než neférovost, ale... Um, teď mi padlo slovíčko. Um, jako nějaký třeba rodiny, který prostě přijel o své domy třeba, jo. Nějakou neférovou manipulací. Tak to mě úplně ve srdce vždycky. A to je taky prostě dneska součástí doby, no. Hmm. Čeho nejvíc lituješ? Hmm. Hmm. Typo. Jako, uh, že jsem se mohl věnovat některým jménem v životě víc. Uh, zajímavá otázka. Jak bys přál zemřít? Tak asi v nějakém úplném... Delirium. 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 ne, ne, promiň, to, to jsem ti tam Klidně. jako to. Řekni to No, za tak zase ten tak takový to, hezký, věď, jako, že někdy prostě, když budu prostě plavat kraula v horském jezeře. Mm -hmm. Poslední otázka z Průsta, jaké je tvoje moto? Nemám moto. Nemáš moto. Tak, to byl průst a teď poslední tři civilní otázky. Mm -hmm. Pak už to nebo, už to už, už kecáme zase dlouho. Sašo, bojíš se víc v autě covidu 19 nebo války? Tak teď určitě války. Nebo ne, že se bojím, ale ta, ta její přítomnost je hrozná. Hmm. Je, je potřeba to vnímat osobně, když se nás to úplně hmm. teď blbý říct netýká, týká, týká se to všech. Prostě. Válka Jasne. je nejhorší samozřejmě. A myslíš, když teda, já vím, že to je fakt jako blbá podpásovka, ale myslíš si, že nám hrozí jako reálný nebezpečí v našich kolegách? Já doufám, že ne, já doufám, že ne, ale jak, jak zmiňuješ vlastně, um, já doufám, že ne, ale, ale dneska člověk nic neví, že jo, prostě to hmm. se mění furt a ten covid je vlastně taky uh, válka, hmm. jo. A to jsou taky trošku válka. Prostě je to, je to takový to, ty nucený prostě věci, kde člověk nemá na výběr a, a něčí špatné rozhodnutí a, a, a příšerné následky pro ohromný masy lidí. Hmm. Saše, uměl bys poskytnout první pomoc? To se, jako zkusil bych to určitě, ale ne, nejsem na to trénovaný. Jasně. Ale úplně poslední otázka. Hmm? Co se ti vybaví, když se řekne svědomí? Svědomí? Ty si totiž, já ti připomenu, ty jsi před asi tři čtvrtě hodinou mluvil o svědomitosti mm -hmm. ve vztahu mm -hmm. k fotografii jo? Mm -hmm. nebo k, tomu, k té kariéře, ano. jo. tak to můžeme taky použít, něco z toho. Určitě, Jako já jo. jsem měl třeba nabídky na politické kampaně, mm -hmm. kde jsem volal známým, jestli to třeba to, že to nafotím hezky, ovlivní výsledek. Mm -hmm. jo, třeba v jednom případě to bylo, že to byla strana, která nebyla nějaká výrazná naštěstí, ale stejně jsem tam měl to morální dilema a tak jsem se dozvěděl, že nemám šanci moc ovlivnit, tak jsem to vzal. Mm -hmm. jo? A teď jsem třeba fotil poslední... A vyhráli? Ne, ne, ne. Prostě byli tam, kde se někde pohybovali. Jo, byli tam dál. Jo, jo, jo. A než bych jim nechtěl pomoct. Já jsem to dělal svědomitě, ale tam má zase spíš jako silnou ruku ten art director nebo vůbec mm -hmm. ta myšlenka kampaně. Mm -hmm. A teď jsem třeba jako poslední věc fotil uh, našeho prezidenta. Jsem fotil prezidentskou kampaň. Mm -hmm tam jsem taky hodně zvažoval, jestli můžu a jak a tam jsem do toho šel, uh, od jsem chtěl tomu pomoct, mm -hmm. jsem v jaký jsou možnosti a zároveň to je strašně zajímavé to, že vlastně, jak jsem trošku ukecený, tak mám dojem, že když se s těmi lidmi potkám a nějak je nadsejtím, že můžu vlastně zprostředkovat dalším lidem to, jaký ten člověk je mm -hmm. a říct jim, jakože, jak působí. Jo. A že vlastně to je taky dobrý, že vlastně všichni máme nějaký mediální obraz o místech, lidech, situacích, a pak, když když to zažijeme sami, tak samozřejmě je to úplně jiný, občas to je o, sto, o, sto, o 180 stupňů jiné, no. Hmm, hmm, hmm. Takže i z toho důvodu je občas zajímavý občas konfrontace s tím, že to člověka, co fotím třeba, tak ho nemusím, neopřímo jako odsuzuje jeho činy, hmm. ale zažít to osobně a, a prohlídnout si ho, poslechnout si ho a říct si, jako je to opravdu, jako, je to opravdu zlý, anebo je to je jenom prostě nějaká hra, já teda ještě poruším to pravidlo, ale je, teda myslíš si, že je možný, že může fotografie nebo pojetí té fotografie pomoct v té, v té kampani? Určitě. Jo, takže, jako i v, takže lidi to vnímají, máš pocit, že No já si myslím, že takhle, ono občas ty kampaně jsou naopak dělané, že mají působit obyčejně, mm -hmm. jo, takže mm -hmm. pak je otázka, jestli když to člověk nafotí dobře, a dopadne to obyčejně, jako cíleně, takže to tomu pomohlo určitě, je to součást marketingu, že jo, oslovovat, takže myslím si, že... No a seš to teda ty, čí fotky budou vysvětlit ve školách? Ne, ne, ne. Nakonec, ne. nakonec tam byl ještě jeden fotograf, mm -hmm. o který se nevěděl, který taky dělal nějaký ka kampaňové fotky mm -hmm. a vybrali jeho. Mm -hmm. Jo, no, no to jsou ty to jsou ty smolnější uh, dny fotografů. Uh, jo, ten by Pender, byl by to vtipný, vyprávět to pak někde v spěně nádražce, jo, no, Ne, já jsem tady měl, já jsem tady měl Dušana Šimánka mm -hmm. a to, o, o tom právě se moc nevědělo vůbec, mm -hmm. že uh, jeho oficiální portrét Václava Havla mm -hmm. vlastně vysel všude. Jasně? Jo. Jasně, a že tom lidi ho vnímají jako přísně útvarného, introvertního fotografa, mm -hmm. ano, ano, ano. jo. Takže takže třeba se jednou dočkáš, takhle. Třeba, no. Sašo, uh, bylo to krásný, děkuji moc. Já děkuji moc. Moc děkuju. si toho vážím, že jsi obětoval ten čas. Uh, tady. Já děkuji tobě a všem, co to poslouchali, že obětovali svůj <laughs> čas. Že, že jsme to vydrželi. Že <laughs> to k těčům, že to bylo aspoň zábavný, doufám. Hey, určitě, jako díky tobě. Hele, moc děkuju a přeju dobré světlo a hodně zdraví. Děkuji, děkuji já děkuju. tobě. Děkuji hm. moc. Děkuju.